Michal Hubík podcast můžeš podpořit nákupem produktu značky Vilgain na odkaze aktin.cz lomeno mhp. Díky moc. Honzo, a když jsem si četl o tobě, že kdo seš, tak zaprvé ty začal ve 14 letech ne business, ale pracovat nějak na sobě jako víc. Ano. Nebo prostě byl to takový ten, že jsi ve 14 svičnul do že se že se stal muž, to asi ne tak brzo, ale co byl tam ten zlom, proč jsi musel najednou začít, nebo musel jsi? Musel jsem a zlom, zlomy byly podle mě dva. Jeden byl přesně to jako nouze, že jsem musel, šel jsem do Prahy na školu, musel jsem se jako něčím vydělávat, abych tady vůbec mohl nějak rozumně žít, bych si něco a od mohl dodolit. dovolit. Odkud, jsi, odkud jsi přišel z Přišel <laughs> jsem z nad Labem. Až tak? Yes. Tak až tak, to je hodinka od Prahy, to není tak hrozné. No, tak ale to je úplně a je nej... to, je to taková Ale je to srdcovka pořád. Fakt? Jo, já se tam vracím hrozně rád. Jo? Já tam stejně asi jednou budu bydlet, se myslím. <laughs> Jak to? A 14 ne, let tam žil nebo kolik? No. Od celý narození, celý... Od narození mm -hmm. prostě, dokud jsem se nerozhodl, že půjdu do Prahy na školu a pak jsem přišel do Prahy. To byla ta filmová střední. Přesně tak. Jo. Yes. Takže to byl jako jeden zlom a druhý zlom podle mě bylo nějaký jako odříznutí mýho otce, což podle mě vždycky, když se tomu klukovi jako v životě stane, tak ho to sformuje do nějakého jako chlapa, mm. že musí prostě. Ano, že ano. se najednou cítí jako v tom věku, jako že vlastně teď se stará sám o sebe, ale tam nějaký to osamostatnění, teď ještě jsem byl na intru, že jsem šel na tu školu, tak vlastně jedno s druhým mě to sformovalo dřív si myslím, no. A ten, jestli můžu zeptat, tak tam se stalo co vůbec, jakože v tom tvým dětství a takže najednou, jakože jsi musel převzít ty otěže? <laughs> tak otěže jsem úplně nepřevzal, jako a. nezačal jsem živět celou sebe. rodinu, a. ale um, odřízl jsem otce z nějakých důvodů, jako pro mě už nemorálních, jako z, tak, jak on se choval pro mě, to bylo jako nemorální, tak jsem se rozhodl, že, že mm -hmm. už mu další šance nedám. A jako nebudu asi konkrétně říkat, a tebou, co to bylo. To nemusíš vůbec, a on s tebou jako vyrůstal a ty jsi rozhodl, že nebo, nebo byl mimo, nebo... No, takový trend dnešní doby, že takový vyrůstal, nevyrůstal, jo, že jo. byl, nebyl. Takže se prostě nevěnoval ti nějak. <laughs> ne vůbec, že, nebo jako v jeden moment jo, pak zase ne, pak Aha. byly problémy, pak nebyly problémy, a vrt nahoru, dolů a... A vyrůstal jsi s mámou, nebo? Jo, jo. jo v tom jo. ústí. Jo, už jako v raném věku vlastně se, o, oni dva už se jako rozvedli, tak hmm. jako, jako, trend dnešní doby. Hmm. A, Vyrůstal jsem s mámou a s bráchou, mm -hmm. Byli jsme v bytě, v paneláku v Ústí nad Labem. Takže malej byt a těžký začátky. Je to tak. A, <laughs> Něl, takže... Já jsem si nemůžu stěžovat, měl jsem vždycky všechno, co jsem jakoby měl mít. Moje matka si mohla dovolit mě dát jako na školu, kam jsem chtěl jít, jo? to se kolikrát jako nemůže stát. Mm -hmm. Z nějaké části jsem si to musel financovat potom i sám, ale to byla nějaká naše předběžná domluva na kterou jsme prostě kevli a šlo se dál, no. No a jak se, jak se, stane tak, že ty se rozhodneš ve 14, hmm. že chceš jít na filmovou školu? To je taková zapeklitá otázka, já vlastně nevím, protože ono, já jsem fotil, takže už jsem se nějakýmu jako nějaký vizuální tvorbě věnoval a prostě v těch 13, 14, no vlastně v těch 13 jsem fotil, lítal jsem s foťákem, zkoušel jsem nějaký videa na YouTube točit, to jakože takový prostě ty první experimenty s tím, a tak jsme se tak ošahávali, No a došel jsem k závěru, že vlastně jako fotograf nechci být v životě, nebo že nechci, a já jsem měl takovou jako dřív představu, že když budu fotograf, tak musím jít zákonitě fotit do nějakého fotolabu, třeba pro, produktné ne produktovky, profilovky tak víte, víš, jako do občanek a tak, nevím, jako že dítě, prostě dětský Aha, názor. Takže jsem si řekl, OK, tak já chci zkusit něco jiného, tomuhle podobného, protože mě to baví a šel jsem teda jako na audiovizuální tvorbu, na filmovou tvorbu, na střední školu. Hmm. A tam už vlastně teprve tam se sformovalo, co já reálně chci dělat. Já jsem tam jenom šel a řekl jsem si, no tak si zkusím jakoby všechno a podle toho uvidím, co chci dělat. Takže jsem neměl takový to, že budu režisér, nebo budu kameraman, nebo budu asistent kamery, já vůbec jsem nevěděl. Táhlo mě to k nějaký scenaristice v začátku, protože mi to přišlo takový, protože jsem byl introvertnější dítě spíš, tak mi to přišlo takový jako pro mě víc. Hmm. Ale nakonec a ani jsem teda neměl jako původně ještě ambice na to, abych byl režisér třeba nebo producent, co teď třeba jako čemu se věnu a podobně. Ale no, takže jsem se tam vydal a postupně jsem si ošel všechno. Začal jsem i jako s menšíma produkcemi asi točit vlastní projekty mimo tu školu, tam vlastně ve 14 rovnou jsem se začal tím vydělávat. Nějak jako vydělávat, samozřejmě jako menší peníze, ale vlastně v 17 už mě to normálně živilo a po škole už jsem byl v pohodě. A, a, co, tě, co hnalo vpřed, Ako, že ten hněv nějaký, nebo že já jim ukážu, nebo... Tak hněv. Tak něco tam, nějaká ta energie, aby v Určitě. 17 letech Určitě. byl samostatný. Určitě, ale je... tam spíš energie, si myslím, taková jako nepřitěžovat tý mámě. Hmm. Víš, jako co Jasně. nejvíce o samostatně, co nejdřív, aby prostě ona měla klid. Víš, abych já jině předělával starosti ještě s tím, že jsem v Praze a teď potřebuju půjčit třeba nebo teď potřebuju jo. cokoliv. Já jsem měl vždycky hrozně blbý se jako říct o cokoliv hmm. a mám to jako dodnes tady tohle, takže no. A ty jsi to původně, teda někdo si to myslím zmiňoval, že ty jsi to prostě začal dělat, jako ty klipy a tak, ale ne jako že bys pro to byl nějak ultra nadšený, ale protože to byl nejen teďka, jestli mám dobrý informace, ale že to byl nějaký zdroj potenciálních financí, ale nebral to úplně jako něco, co prostě si dokáže představit, že v tom budeš úplně nejlepší, nebo, nebo to tak bylo hned od začátku? No, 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 no. Jako, já jsem nikdy v ničem neměl nej, jako první ambici toho, že budu v tom nejlepší, já jsem vždycky do toho šel, a jako tiše jsem pracoval na tom a na sobě, aby se to někam hmm. posouvalo a to potom, jestli mě někdo jako tituluje na nejlepšího tady, tady režiséra klipů nebo cokoliv jako, co tak potkávám zprávy nebo takhle, tak to už je vždycky jako na tom člověku, to už já osobně nikdy netvrdím ani nikdo to tvrdit nebudu, protože se tak nevnímám ani nechce, jako přijde mi to, že vlastně nikdo se nemůže korunovat sám na jo. někoho, takže um, nechci jako, se, bylo že... to určitě, bylo to určitě ve 14, jako nějaká vlastně jako potřeba, takže jsem musel to dělat, i kdyby mě to nebavilo. Ale hmm. našel jsem si, a to já umím si vždycky nad tím, co dělám, najít vlastně jako ten koníček, že i když je to něco, a je to třeba zdroj dobrých peněz, tak si z toho vlastně udělám jako hru, nebo takovou zábavu, nebo hmm. když jsem třeba začal točit, tak to není o tom, že by mě jako nic nebavilo, mě to bavilo, ta tvorba, teď ta hra, ta hra s tím, teď hudba do toho, začal jsem dělat s interpretem, a který vlastně jsem reálně poslouchal, takže to bylo jako, jak vysněný, víš, pro mě v tu to dobu. To hned od začátku? No, ne, tak třeba od 17. si myslím, že tam nebo hmm. už to, 16. možná tam to bylo takový první už záblesky jako těch men, který jsem reálně poslouchal. Ale v těch 14, 15, 16 jsem třeba 90% projektů, který jsem dělal, tak jsem dělat jakoby nechtěl. Nebo víš, že jsem takový, takový že zkusíš hmm. svatbu, zkusíš... Um, pozvánku na party, třeba bizarní úplně nějakou, nebo after party, teď jakoby do čtyři do rána jde na kalbe, víš, a tam ožralý lidi, nenáviděl jsem to, ale musel jsem to dělat, abych se dostal nejprve vlastně do očka, jsem dělal v očku, kameramana ještě, ještě, s kolegou, teďka vlastně s Petrem Žiškou, se kterým Jasný. máme spoustu projektů, to, jsem, to, se ještě to neboj, tam. A vlastně jsem si prošel všema těma stádiem a to, co jsem nechtěl dělat, Abych mohl dělat to, co chci dělat. Ještě u těch party to je to tak, že když se třeba dělám na uh, všechny ty akce, jako typu Tomorrowland a tak, mm -hmm. tak tam je obrovské množství kamer a oni mm -hmm. konstantně mezi nimi svičují. A je to kvůli tomu, že je velká pravděpodobnost, že na tom záběru bude nějaký šit, ne? Nebo není? Já jsem nedělal živáky nikdy. No. Já jsem vždycky dělal jako after movies, že to mm. natočíš a pak to v klidu se stříháš a vyhneš se tady těm všech. No jo. Ale, ale je to jako o tom určitě. Ne? Tak je tam režisér, který přepíná, ale to je nějaká dramaturgie toho, mm. protože to nechceš nechat na dvou lidech, kteří tam něco natočí, nějak to budou mezi sebou sami házet random, ale je tam někdo jako dramaturgický prostě střihač, lomeno režisér, který si prostě přepíná kameru jedna až pět třeba, nebo i víc, asi tam asi určitě víc, a vlastně jako určuje zaběhu, hmm. Tu dramaturgii pro toho diváka. No, no a když děláš tu afterparty, tak hmm. to tam běháš a točíš tam ty lidi a snažíš se asi vybrat nějaký záběry, které jsou docela sexy. nebo... nebo... Rozhodně, no, Jakože pracuješ s tím, co je, a to jo. častokrát nebylo. To <laughs> jo, takže je, jako, je to spíš častokrát hodně velké bizar. A tak jako po pár party, <laughs> když to nebylo, jako když to byly třeba menší party někde prostě v menších městech, tak ten hmm. klub nevypadá sám o sobě dobře, takže hmm. tam jako těžko natočíš hezký záběr no prostě. To, tam přijde prostě vykalený nasranej týpek s tam něco řvá do kamery, je, udělej mi fotku, kámo, víš co, jakože to jsou prostě vlastně momenty, které já jsem zažíval každý víkend, že jsem každý víkend točil dvě party minimálně. A bylo to nejhorší fakt, jako odporný úplně, za ty drobný ještě, za který to bylo, tak no. to bylo strašný. Ale jo, hele, prošel jsem si nějakou fází, abych mohl dělat něco, takže mělo to tak být asi. Na no to je strašně vidět, že ty už Vlastně v tak dost jako nízkým věku už máš takový to sebevědomí. A je to tím, že jsi prošel tady těma sračkama, ne? Víš, že, že, prostě děláš spoustu věcí, jako já si nedokážu představit, že jsem někdy do čtyři, v sedmnácti ve čtyři ráno někde tam točím jako skalený lidi a mám za to nějaký, nebo kolik ti bylo, 18, něco takového. No to ne? jsem dělal v těch 15. V 15? No. Ty vole. A nejhorší na tom bylo, že jsem to natočil tady tu kalbu, <laughs> A šel jsem na vlak ve čtyři ráno v Praze. Já jsem čekal další hodinu na první vlak. Na hlaváku tady, co si dokáže představit. No to jo. A jel jsem do Ústí vlakem, abych šel třeba v 7 ráno spát a stal jsem hmm. a já jsem znovu do Prahy točit další party, že jo. Takže zpátek, v sobota. A pak jsem zase vzal tašku z intru a jel jsem zpátky na intro v neděli. Jakože úplně, no bylo to, bylo to, bylo to zábavný, no. Bylo to jak, zábavný. Moc, jak moc blbý to bylo. Bo jak moc nepříjemný tady tohle bylo, víš? Jakože říkal jsi, ne, ty vole, ne, už se nebudu to. za příležitost. Víš, Fakt? že jako, jasně, štvalo mě to, měl jsem nervy na ty lidi, ale zároveň jsem byl strašně vděčný, mm. že můžu aspoň něco dělat. Mm -hmm. Víš, že mm -hmm. sice za malé peníze, ale za peníze, za který jsem si mohl koupit třeba první tenisky, jako nějaký lepší. Víš, mm -hmm. to jsem vnímal, že prostě, hele, tak nemohl jsem si předtím koupit tady, já nevím, nějaký Jordan třeba. Hmm. A najednou jsem došel jako do bodu, že jsem mohl. Takže já jsem, i když jsem si ty každou korunu jako vydřel, a bylo absolutně, že to jako neodpovídalo té práci, tak prostě byla to nějaká fáze. A spíš mě to jako v tom porovnání, jak je to dneska, tak tom hmm. se tomu jako směju. A jako říkám, že to bylo hrozný, ale jako bylo ale vlastně, to, Ale vlastně nějak. dobrý, protože kdyby si s tím neprošel, tak nejsiš tak dobrý, jako seš teďka, ne? No stoprocentně no. Vám, že bys hnedka to by jako... trénovalo hlavně, no. že se jako ne, neposeru se jen tak z něčeho. Hmm? Ne, nevím, jestli můžu mluvit prostě. No můžeš mluvit úplně okay, ne, hodně okay. prostě. <laughs> hodně zprostě. <laughs> a no jakože fakt mě málo co rozhodilo potom, když jak jakmile přišla jako ta vlna těch větších projektů a velkých problémů a teď první nárazy o něco, tak vlastně, hmm. jak jsem to prošel všechno v raném věku, tak mě už teďka jako moc, no to působí, že jsem jako flegmatický, ale to je prostě tak, že už jako jsem se naučil prostě říct, hele, Tak nejde o život, no tak to nějak vyřešíme. Hmm, hmm. No. A je to vidět na těch klipech, víš, že je jasný, že ty si řekneš, co chceš, víš? A že ti podle mě je docela uprdele, jako co ti, kdo na to, nebo takhle, když tam máš lidi, který potřebuješ poslouchat, tak OK, ale že nebojíš se prostě si říct, jako jak to chceš, máš jasnou představu. Asi myslím si, že je strašně jako důležitá věc a že spoustu lidí si k tomuhle v tak nízkém věku jako nedojde a dlouho jim trvá, než se k tomu dostanou a je to vidět na té práci. Hmm. Asi. Je to možný, no, jakože dalo mi to určitě nějakou jako exekutivu potom, že jsem jako hodně exekutivní režisér, když něco dělám. Víš, hmm. že máš to jako rozdělení častokrát, že nějaký režiséři jsou artovější, že jsou jako zamaklejší, takový prostě, že jo, na všechno je čas, teď si to rozmyslím pořádně a já zase jakoby jsem úplně opak, že jako jedu, jedu, jedu a jsem spíš tohohle typu a to mi právě dala tady ta celá fáze jako od toho raného věku. Jo. A já jsem si ten štáb třeba řídil úplně sám, Může teďka jako porovnání, o, většina klipů, který jsem dělal v nějakém rozmezí, prostě mých 15 až 20 let, jsem si režíroval, točil, produkoval, stříhal mm -hmm, sám. Mm -hmm. Prostě to vlastně, tu největší práci jsem na tom udělal v jednom člověku. Takže potom, jakmile jsem přišel na plac, kde. No teďka, když přijdu na plac třeba reklamy, tak to vypadá tak, že tam mám prostě svého asistenta režie, který vlastně je moje jako pusa, že vlastně trošku zrežíruje všechno a řekne všem, co má dělat. A ho ukoluješ prostě. Nebo... A přesně, on mi řekne, co hmm. udělat, já mu řeknu ano a on už to potom udělá. Jo. Víš, a mám tam potom produční tým, který prostě zase zastřeší všechno a zase mě připomíná věci, na které třeba musím myslet, takže se mi ani nestane, že bych něco zapomněl. A mám tam kameramana, který zase jako svoji kreativu do toho vstupuje a dává tam svůj luk, Takže jako Potom si pak jak jsem zvyklý furt, nebo trošku jsem jako zvyklý furt na tu, že si to všechno jako udělám sám, nebo hmm. že se musím být furt něco, že seš furt zápřehu, že prostě to natáčení 12 hodin nonstop, že na to je nonstop mluví pět lidí najednou. Takové vypadají klipy prostě, že na to je interpret, asistent, jeho kámoš interpreta, tamhle prostě někdo a mluví na tebe najednou. A já si říkám, že si tvoj, mluvte po jednom více. <laughs> jo, ale potom si na to natáčení nějaký ty reklamy a tam si sedneš a máš úplný klid. A si říkám, vždycky že ty něco dělám špatně, nebo jakože že asi mám něco dělat ještě. Uhum. Uhum. <laughs> je to takový vtipný, no, to porovnání. Ale když já jsem, protože lidi občas na, jsou nasraný, že já nepředstavím hosty, jo, a ale vždy. tak ty už nic znají samozřejmě, ale pro ty, kdo, asi uh, uh, úplně tak teď potom <laughs> ti budou znát všichni, ale když jsem se jako díval, tak toho je strašně moc, jakože to přečtu, jo. Jsi režisér v první řadě. Je to OK? Je to je okay. OK. No a pak je to dop. A DOP jsem si vyhledal, co to znamená DOP? d o. P. Yes. Director of Photography. A.K.A. Kameraman. OK. Yes, tam už se tomu spíš jakoby vyhýbám a předávám to mnohem jako talentovanějším lidem s, ještě s lepším okem a cítěním a tak. A radši se soustředím na tu jednu část té práce. Mm -hmm. Ale jeden čas, výraznou část jako let svý tvorby, tak OK, jsem to pochopitelný, jsem dělal vlastně obojí, nebo jsem si mě třeba režíroval někdo a já jsem dělal kameru, to, to se stalo hmm. hodněkrát, no. Hmm. Teď už netočíš vůbec nebo ještě hmm. si bereš občas na záber. Hodně si, hodně si, Hodně si vybírám, víš, jako hmm. když už jdu teda něco vyloženě já režírovat, tak už mě vlastně to musí něčím dostat. Ať hmm. už je to finanční odměna, nebo je to jakoby zájem toho projektu, že mě to jako nadchne něčím nebo je to něčím nový jo. nebo tak. To jsou jako zlomové věci, které to tam potom rozstřídí, protože je to i nějaký filtr, já bych to prostě, hmm. už mě to ani nebavilo reálně, kdybych dělal furt všechny klipy za tolik a tolik a tady tenhle nápad, tenhle ten, já bych to chtěl takhle, já bych to chtěl takhle, to se potom opakuje často a mě to nebaví dělat věci, co se opakujou, takže um, no. No já budu pokračovat, jo. Pokračuji. Tvůrce reklam například pro společnosti jako Coca-Cola, Jaguar. Tvůrce videoklipů pro jména jako Rytmus, Iso Mandis, Hector, Izomandias, Ego Ben Cristovalo, spolu spolumajitel The Mag, uh, magazín The Mag, majitel produkce Beze strachu. Yes, to je vlastně společnost, kterou já jsem si Pročí. udělal, abych mohl všechny své joby, které já jsem dělal a který jakoby i třeba menší joby, který jsem já přijímal a teď už je nepřijímám, no. tak jsem si vytvořil tým lidí, který je dokážou odbavit a já jim do toho furt kecám z té strany, protože znám toho interpreta a vím, jak by to mělo vypadat, takže to s ním třeba vymyslím ale on už je jakoby ten exekutivec na tom místě, že ten, kdo má v ruce tu kameru a natočí to, mm -hmm. jenom pro vysvětlení. Jo, pak děláš Most Wanted YouTube projekt, který mm -hmm. je furt hodně aktivní, je tak Teďka tam byla teď kouzička mm -hmm. chvilku, protože se něco připravuje, takže ale jinak. Mám. Jo, jo, um, no a ten, uh, teďka nemáš má to i Hero Hero nebo něco? The most Wanted? Most to Wanted nějaký... ne, ale Mac. The Mac jo, má the Hero, Hero Hero. Mm -hmm. A prodej merče je součást Most Wanted nějak? Ale jo. taky, Most Wanted má merch a Demek má merch. Jo, a Most Wanted funguje jak z merče, tak z views? Nebo jak je to? Tak, jasně, nějaký views, nějaké nějaký peníze dělají. Merch určitě je velká část té podpory toho projektu mm -hmm. a potom o, si tam někdo platí třeba i, protože takhle, pokud já nepozývám interpreta, tak je tam samozřejmě má jako fíčko za tu výrobu toho projektu. Protože mm -hmm. jakmile toho interpreta pozvu já, tak já se seženu sponzory já dokážu se na ty peníze na to, ale pokud mnou přijde nějaký interpret, že hele, já chci ty vydat tohle, tak já řeknu OK, ale musíme to z něčeho vyrobit, jo. takže on mm -hmm. přijde vlastně s budgetem a pak jdeme teprve tvořit jo, tu věc danou. Což mě přivádí k otázce, jak vyděláváš peníze. To ono. Jako že... Z těho všeho má zdroj, <laughs> e, má zdroj příjmu. Já mám někde, jsem našel, že 40% svých příjmů je e, natáčení reklamních spotů, ale to už asi úplně nebude aktuální. Mm -mm, to už vůbec není ne, aktuální. Tak, e, hele, já nepotřebuji od tebe, tak to jo, tohle mi vydělává tolik a to, to vůbec ne, ale celkově Hmm. Jak jako, moc diverzifikovaný no, seš už v 24 letech? Prostě těch no. projektů je, je ranec. No, ale určitě, jako já to mám rozhozený, a já jsem to měl vždycky rozhozený trochu jako tím směrem, že nikdy nechci mít jenom jeden zdroj příjmu, a původně to bylo v těch mých jako ranějších letech, že nikdy nechci mít jenom jednoho klienta nebo jednoho zaměstnavatele, se kterým točím, a jinak nic. Tože já jsem vždycky měl prostě deset klientů, alespoň se kterými jsem prostě pravidelně spolupracoval a měl jsem z nich nějaký příjem, a ze kterého jsem skládal jako celkovou částku. I když jsem měl milion jako možností tamhle na full time, tamhle na full time, nikdy jsem to nechtěl, protože to hmm. se může vždycky kdykoliv změnit a najednou můžeš být měsíc jako bez příjmu, což jsem nechtěl jako tenhle ten moment zažít. No a teďka je to vlastně tak, že mý zdroje příjmu, já doufám, že na nic nezapomenu, ale je to fakt jako je toho, je to hodně jako rozptýlený, je to taková jako pavučina, taková jako mapa, jo. Mm -hmm. je to teda určitě stále uh, moje režisérská aktivita, uh, potažmo moje producenská aktivita, která zastřešuje produkce bez strachu, mm -hmm. kde my vlastně vytváříme na klíč pro ty naše klienty, ať už reklamy, tak uh, videoklipy, spoty, cokoliv, tak tam je to na nějaký bázi fíčka samozřejmě, jako taková agentura v podstatě, která to celý zastřeší, postará se mm -hmm. o to, odezdává s nějakou všest... zárukou kvality. Mm -hmm. A to je všechno 16 -9, nebo děláte už i... Ne, my, my spravujeme sítě sociální, o, jako tam se děje úplně všechno. Tam nějaký jako poradenství, je tam marketingový, že s různýma firmama řeším, jako co by vlastně měli, neměli, pokud chtějí cílit třeba na tu skupinu, kterou my třeba máme na tom magazínu. Víš, hmm. že už jako vím, co ty lidi je reálně zajímá a Čensí. co je naopak úplně jako vytáčí. Hmm. Takže jim tak trochu i radím v některých momentech, takže určitě teda tady, že producentství a ta produkce, potom je tam určitě magazín. Ještě, um, ještě v rámci té produkce bez strachu, jakou roli vůbec si tam hraješ? Je něco jako CEO nebo je to... Jak bys producent, to, je, to, producent. To je jako ten člověk, který dostane, nebo jako jsem majitel toho, dá hmm. se říct, že je to jako pod mým jménem, pod mou záštitou, já tam mám nějakou supervizi, je tam nějaká záruka mých, mých kvalit, i když to dělá někdo jiný, tak furt je tam jako záruka mý kvality. A, jsem tam zároveň jako producent, což je člověk, který dostane budget od klienta a musí s ním operovat, jo, takže já prostě dostanu, nevím, třeba půl milionu a musím z toho všechno zajistit mm -hmm. a ten klient už neřeší, tak tady tohle, tolik stojí tohle, prostě tady je budget no, a odezdejte mi job. No, no. Takže, takže tohle. Um, ten magazín teda um, potom, The Myslím The Mag? Myslím přesně tak. Tam jsou nějaké jako spolupráce, tak samozřejmě jako z toho nějaký, jako profit tak je. Um... že sponzoři, což tam, máš tam nějakou smlouvu, nebo jako že vyplácíš si z toho něco pravidelně, nebo prostě to, nebo spíš to bereš z jiných zdrojů? Víš, jakože jak The Mac je pro tebe důležitý jako zdroj příjmu, nebo je to vloženě bokovka, protože ty to so nedávno nějak z toho s Peťou Žižkou nebo s kým z toho kupovali. Jsme ho koupili. Od Matěje, nebo to bude rodko? rok vlastně. Rok. Od Matěje Kretíka, ten tady vlastně taky byl, ano, ano. jsem koukal. A od Dušana Štajera jsme to koupili. Um, a není to jako můj hlavní zdroj příjmu, myslím si, že jako hlavnější příjmy mám ještě tady v tom letom. Mm -hmm. uh, režisérství a producentství, tady tohle je spíš taková ještě bokovka a je to spíš projekt, který jako se snažíme neustále jako zvedat vejš a vejš, takže tam spíš jako investujeme neustále do něj a snažíme se tvořit víc. Takže bys to vzal jako, že to je spíš takovej, já nevím, je to v nějaké rané fázi, i když to je už tak dlouho, potom to si no to tak, převzal, protože no tak je to, to začalo dosáhnout růst, že jo? No ono to narostlo od doby, co jsme to převzali, tak vlastně Instagram měl 65 tisíc, hmm. teď má ke 130 tisíců za ani za ne rok. rok na dvojnásobek. Takže přesně dvojnásobek, YouTube taky o x desítek tisíc odběratelů a hlavně celkově dosahy na tom Instagramu narostly jako k desítkám milionů dosahu nebo impresí měsíčně, hmm. že to vlastně hmm. předtím mělo jako pár milionů a teďka jsme to úplně jako to je jako x setprocentní nárůst, mm. takže, takže tam spíš jako se snažíme vybudovat prostě velkou věc Jasně. a dělat za prvý pořád pro tu komunitu, protože to je věc, teda, ve které jsme tady jako jediný, kdo se něco snaží dělat pro tu komunitu. Bohužel teda dnešní jakoby um, jako mládež, řeknu blbě slovo, ale prostě jako neocenujou to kolikrát a když jako narazím na naše komentáře na Instagramu, tak si říkám jako, what the fuck, prostě. Hmm. Jo, a tak to je těžký, no, jako, že když mm. sedíš doma na prdeli a máš všechno takhle pod nosem, tak jsi jako nevděčný za všechno prostě. Právě, je to no. taková složitá doba, do toho jsou všichni toxický dneska, i jakoby, když řeším teďka pracovní věci, tak ať už řeším něco v reklamní produkci nebo řemeslníky, protože teďka vyrábím jaký produkt den, tak taky jako jsou všichni podrážděný, mm. jo, všechno je drahý, tak máš jako všichni takovou, takovou, takovou staženost, víš, je to nepříjemná, nepříjemná doba. stres, no. stres přesně a mě ho filtrovat, takže to filtruje na tebe, když chceš dát peníze, což je samozřejmě super, že Když za někam přijde, že hele, udělám tam ty peníze, když mi uděláš tohle. A když jako tak si tak někdy jsem měl naklonovat, tak byl nejšťastnější. takže, ok, abych to dokončil, ať, se k tomu nevracíme. No, zdroje přímo. magazín jsem říkal, potom je tam určitě z nějaký části sekáč, který máme na národní třídě, který jsme otevřeli vlastně v březnu tohohle roku tam jako z nějaký části jo, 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 určitě ho tady mám právě ohledám, kde jsem na něj jako zapomněl. On má i nějaký Instagram, ne? Hmm. Jo, Second Market Prague, second market je to na Národní Prague, 25. Jo, to a to je, pra... jako se streetwarem, tenisky, Jasně. drahý kousky, levní kousky, vintage, jo, je to takový vlastně uh -huh. mix všeho možného. Hlavně teda pro pány, občas pro holky, je to takový mix. No a uh, mimo tohle je tam teda Most který se zmiňoval, který je z toho jakoby nejméně vydělávající. Tam všechno, co na tom já vydělám, tak se snažím zase do toho projektu dát zpátky a spíš jako ten kolos tak nějak jako roztočit, aby to spíš budoucno generovalo jako normální peníze, než abych teďka z toho tahal na sílu nějaký jako drobný. Takže to je spíš takový projekt, který já jsem od začátku dělal pro radost a vůbec to, že tam jsou nějaký peníze, tak já je rovnou prostě beru a tahám je jako zpátky do toho, aby se mohly dít další věci. Ale ty peníze tam jsou jenom z těch sponzorů, ne? A z teďka teďka už jo, a... začátku jsem to investoval já, že jsem do toho dával prostě nějaký, nějaký vklady. A teďka je to z těch sponzorů primárně a merch samozřejmě, protože fanoušci to podporují koupí merče, což je super, za to děkujeme. A díky tomu se právě jako může točit pravidelně, no. Nebo hmm. třeba jsme mohli díky tomu letět do toho New Yorku a natočit tam prostě hmm. xy klipů, ještě s Fagdem teda, no jsme letěli vlastně na půl. Mm -hmm. Takže tohle a vlastně potom mám nějaký jako menší investice, nějaký krypto, něco jako, že mě baví jako mít v tom přehled, takže mm -hmm. mám jako 10 různých, no to jsem přehnal, deset ne, šest asi různých jako aplikací, ať už investice nebo krypto, nebo třeba Funko popy jsem teďka začal sbírat Aha. a beru to jako nějaký z, jako druh zábavního vkladu investice dlouhodobí. A to je co? To jsou figurky, takový ty jako bubble heady. jako Aha. Máš takovou figurku v krabičce. a Tež to jsou fyzické věci? To, jsou fyz, to je fyzická Jaj. věc, kterou um, vlastně ty koupíš třeba za čtyři stovky, pět někde v obchodě. Mhm a pokud je to nějaká limitovaná edice, Jasně. která se vyprodá, tak prostě jako klasická sběratelská věc může narůstat až do jako 100 tisíců korun, ne víc, jako, že mm. to prostě, když se trefíš dobře, tak se trefíš. Mm. Jo, a, tak to mám spíš jako zábavu, takže v to mám jako pár desítek tisíc prostě v těch figurkách mm. a čekám jako, že třeba někdy něco, něco z toho něco bude nebo nebude, mě na to baví jako koukat, Jasně. když to z toho nic nebude, tak to dám do Megu někde tam na, nástěnku, <laughs> bude to tam vyskládaná stěna z toho, no budiš. Ale jakože mě to baví vlastně si s tím hrát a experimentovat Aha. a než ty peníze nechat ležet jenom tady jako tam si je šmolit, tak je spíš jako různě deleguju prostě do těch možností, hmm. no který v dneš, dnešní době máme, no. A to někde vidíš, že tady to hodnota, tady to hodle najednou vyrostla nahoru, nebo? Poslouchám, jako poslouchám lidi, co říkají. Aha. Víš, že prostě mně se jeden čas hrozně stávalo, třeba když poprvé, že jo, to už asi klasický příběh, když poprvé bouchlo krypto, všichni se teďka stěžují, jak zaspali tu první vlnu, nemůžeš to vědět, jako. Hmm. No, vo všem se furt mluví a kdyby jsi měl dát peníze, tak nemáš nic, že jo. Ale tak nějak jsem se z toho inspiroval a teďka reálně fakt co jakoby zaslechnu, už v první moment, tak už si to dohledám a dostuduju si to. Jest hmm. to pro ně má, nemá smysl a jestli mě to bude bavit. A proto právě se snažím držet jako se vším krok, aspoň v nějaký, jako, v nějaký zdravý mezi. Jako já na to nemám čas, abych vyloženě furt hmm. každý den, že ho listoval někde a ho prodával krypto tamhle a zase nakupoval, to vůbec nedělám. To jako, já tam pošlu ty peníze na ty nějaký svoje koně, kterým věřím a čekám, co se stane. A prostě jakmile to pro ně bude dát smysl a budu to ti vytáhnout, tak to vytáhnu. A věříš někomu v tom, nebo sleduješ si nějaký, máš svoje zdroje informační, nebo? No, tak, jako právě, že nemám jednoho člověka, protože, nebo třeba víš, jako já radši poslouchám všechno všechny a udělám si nějaký ucelený svůj obrázek na tu věc, hmm. než aby poslouchal jednoho, kterýho budu fanoušek a budu říkat, jo, tak ty jasne. máš pravdu, a Bitcoin poletí nahoru, když pak dalších deset lidí říká, že třeba ne. Takže já si to radši poslechnu všechno a najdu si nějaký jako, svůj názor. No. Jo, máš prostě ty lidi třeba na Twitteru nebo na Instagramu? Na Twitter nemám vůbec. To vůbec, je jediná, jediná síť, která mě úplně jako od začátku dopně mě úplně mý, mě tam hrozně vadí ty lidi. Já, já ale... sám jakoby, já nikomu necpu své názory a mě prostě <laughs> je proti srdci někomu zpátky, že mě ani nebaví je číst. Hmm. Jo, a já samozřejmě, jako tam je milion novinek, milion věcí, díky kterým ty můžeš reagovat na určitý věci, jako třeba i ty investice, že hmm. jo, když Maskově tam jebne, tak prostě najednou si ti může 10 někde zlepšit, a a jo? Jo. určitě, ale tak ta informace proteče i jinde, že jo než mm, tam. Mm. Ale jasně, a, jenom je to na tom nebo prostě, no. A odkud sbíráš odkud informace, nebo víš, je to takový, protože vždycky ti teče do hlavy něco, odkud, hmm. jak si hmm. koriguješ to, nebo ty, jak si vybíráš to, od koho si necháš ty informace do té, vlaz, vla, do té hlavy vlast? od koho tak, je v poušti, nebo jak si to vybíráš vůbec, tak, Co to je? Já si myslím, že jako největší zdroj mých informací jsou prostě lidi, se kterými já se stýkám na hmm. denní bázi a já prostě mám jako široký spektrum klientů, který jsou starší, mladší, stejně starý, bohatý, nebohatý, jo, že fakt je to jako široký nějaký rozptyl prostě různých lidí, kteří mají různé názory a na základě těch já si potom jako získám informace, no. A samozřejmě nějaký online média a podobně, tak mám, mám ten magazín, takže v nějakém rámci jako musím sledovat, co se děje ve světě, abych mohl být aktuální i vůči projektu, který máme, že jo, že jako nemůžu být úplně zabedněný doma a jako nevěnovat se ničemu. Rozumím. No. Je meg obdoba amerického komplex nebo vice? Dá se nebo... to tak říct. Že komplex je vám dost podobný, hmm, hmm. ale zase v tom, jakože kdybych nebyl, podle mě nikdo z dálky to nepozná, protože je to úplně vlastně jiný, protože že jo, Um, no, tak v prostě. No, a jasně, no, ale ono, takže od začátku, co magazín vznikl, a já jsem vlastně při tom vzniku byl, a já jsem v začátku v magazínu nejprve natáčel jako kameraman, a pak jsem se tam po pár letech vrátil, jako, jako že jsem to odkoupil. Takže hmm. když to začínalo, tak já jsem vlastně to vnímal jako český komplex, nebo v Číně to tak vnímali. Snažili jsme se to tak trochu dělat, byla to taková jako předloha, jak to dělat, aby to fungovalo, no ale dnešní obsah, který my děláme, tak vlastně jako nikým inspirovaný není. Jakože my, hmm. si, my jsme v kanclu a s Petrem prostě si spinkáme nápady, co bychom mohli teď udělat a tenhle video tohle, tenhle taj teď byla tahle událost, pojďme udělat tohle a reagujeme na ty věci a u toho vlastně jako tím, že oba jsme kreativní, tak to dáváme dohromady. Samozřejmě jasně je tam, je tam třeba rozbor textu, který dělá interpret na, na barevném pozadí, Jasně, já to genius, to víme. Ale chápeš, že prostě mě jde ten jenom obsah udělat ho tady pro český fanoušky, mm. diváky, aby tady něco měli s těma našimi interpretama a my prostě nikdo tady nemá takovou možnost s těma interpretama třeba dělat jako my. Mm -hmm, Protože já jsem s nimi točil klipy 10 let a teďka souči, můžu s nimi být v kontaktu mm. na této bázi, že jim to pomáhá, nám to pomáhá je to nějaká symbioza prostě. No. Mm -hmm, mm -hmm. Máš ty vztahy s nimi. Yes. Už, jo. Co to Česko je ale malý, víš, Československo. Slovensko vy ani nějak nepenetrujete, nebo jo? Hele jo, ale akorát je to periodo, taky že? těžký, um, na Slováky jde prostě obsah, který je mířený na Slováky. Víš, mm -hmm. že jako když máme něco slovenského, tak to tam proteče, ale když je český obsah a tím, že to vychází v český zemi, tak prostě YouTube algor algoritmus doporučuje i demograficky věci. Víš, mm -hmm. když, když prostě já teďka udělám to je video a vydám ho v Česku, tak to uvidí hlavně Češi a to jedno, se opomenou německy nebo ne? To je právě taková trochu negativní věc v rámci podnikání, že když se narodíš tady nebo podnikáš tady, tak jsi vlastně omezený tím jazykem. jako Ohromně víš, že fakt, abys byl hodně velký nebo hmm. takhle. Když jsi hodně dobrý v Česku, fakt prostě úplně top, tak jsi, jak kdybys byl v Americe někdo úplně jako průměrný, protože ten trh je tam no, obrovský. jak víš? v čem? No jako samozřejmě. Jak čem? Teďka myslím z finančního pohledu. No to víš? asi určitě no. Že prostě určitě, tady můžeš být nejlepší, no. ale vlastně jsi jak někdo, kdybys tam byl, nevím, zaměstnanej. Ale myslím si, že když máš vánze. jako ambici prostě bejt celosvětový, tak můžeš. Z Česka. No. A nebo takhle, kdyby, jako třeba i se chtěl prodávat věci, tak jakoby v angličtině, anglicky umíme a všichni už. Jo. VPNko ti přenastaví to, že se rozhodíš prostě všude, kde chceš tu reklamu a algoritmus už jakoby je v ten moment mimo hru, jenom prostě asi musí postupovat jinak, no. Tak to Ale ne... jo, tak my míříme hlavně na Československo, hmm. jasně. Protože zase... Mě, že pak máš smluvu, že ty bys musel hérovat lidi z jiných zemí, protože tady odsud to nepůlneš. No jasně no. S tím vzděláním a s tím mindsetem a s tím prostě, co je tady v Česku, víš. Na druhou stranu je to o něco jednoduchý, určitě prorozit v Česku, než prorazit v USA, protože těch projektů je tady tak málo, takže když jsi trochu šikovnej, tak hnedka můžeš být nejlepší. Je to pravda, no, že s dobrým nápadem rovnou si no. můžeš vystřelit prostě mezi špičku. No. Jako samozřejmě, je tam nějaký proces, který musí být, ale to podvědomí se dostaneš rychle, no. mm. to je pravda. Že ten Most Wanted projekt, ale ten je takový nejvíc, že koukáš i trochu ven. Ne? Ty máš nějaký rapery z UK, z Německa? To je vlastně platforma, která je ideálně mířená na to, že by měla být celoevropská, mm. potažmo až s Amerikou jako nějak propojená, a je to vlastně jako platforma, na kterou si zvu rapery a v budoucnu bych chtěl propojovat dohromady, že prostě vezmu dva interprety z Česka, dva z Itálie, dáme na track, natočíme klip, vyjdete na Most Vontage, to bude jako křižovatka těch národností prostě mm. v onlineu. Protože jsme se nepotkají třeba, ale já už mám mm -hmm. prostě kontakty tady v Německu, v Anglii, v New Yorku jsme byli, že jo. Mám prostě nějakou jako síť a jakmile prostě se povede je začít spojovat, tak to může fungovat zajímavým způsobem. Hmm. A co to médium, jakože na pozadí, to bude most wanted? Bude nějaký médium, který víš, jakože bude, protože The Mac by byl strašně dobrý k tomu, přitom The vlastně má YouTube, že jo, ale hmm. je to takový nějaký médium, který pak bude živit to, dělat ten hype kolem toho, že jo, když vyjde nějaký klip a tak. To, a to byl bude vlastně jeden z důvodů, ty... proč jsem to koupil jako jo, magazín, jasně, že jsem jasně. to vlastně i bral, že OK, tak když tady udělám videoklip, tak ho můžu rovnou promovat tady. Mm -hmm. Víš, že jako samozřejmě to byla nějaká prostě logická souhra jako situací. A když teďka vychází na Most ten klip, tak na Megu prostě to jde klidně jako cross post, jo, že mm -hmm. prostě si to objeví ve feedu, ve storíčku, v newskách, jo, behind the scenes se natočí třeba, mm. jo, že to jako proteče různýma způsobama, aby prostě ta cílovka Megu, co o tom věděli, že se to stalo. No. A v Německu a v Anglii se o tom dozví jak? Přes ty interprety, Přes ty interprety Přes jenom, který to vlastně jako musí dostat těm svým fanouškům. Jasně. Potažmo nějaký online marketing, lehkej, jakože tam nejsou budgety na to, aby se tam zahrnul, jako za, zahltila jako celý Německo třeba reklamou, to vůbec. Mm -hmm. Ale i v budoucnu si myslím, že, jako mást tam objeví zajímavý jména, tak navázat spolupráci s lokálníma magazínem a tohohle typu, jako je tady demek, mm -hmm. tak není ne, ne, jako vůbec nereálný. Mm -hmm. jo, že my můžeme nabídnout spoustu exkluzivních výstupů za jejich mediální support. Mm -hmm. Mm -hmm. Tak, jako, tak fungujeme třeba s partnerama, že jim prostě nabízíme exkluzivně fotky z natáčení nebo produkt, pl product placement, cokoliv vlastně jako se vymyslí a oni nám za to dají prostě nějaký jako obnos peněz. Že je to něco jako, jak historicky bývaly labely, nebo ještě jsou, že jo? Mm -hmm. Dalo by se říct, že nějakým takovým směrem to spěje akorát úplně takovou tu novodobou tím přístupem, že vlastně vytváříš ty kanály a ty social media, protože v tom jsi dobrý a vlastně umíš odstartovat kariéru prakticky, nebo no, asi budeš umět, ne, brzo? No, tak nebo to není label to není, určitě. Hmm. Label Most Wanted ty ty je čistě jako fakt platforma, že se tam může vydat jeden track a už nikdy nic, jako od toho interpreta. Víš, že label je přece jenom jako Já. péče o jednoho interpreta nebo o více interpretů, ale jako na aktivní, intenzivní, prostě nějaký pravidelný bázi. Um, co se spouštění interpretu týče, tak určitě mu vonty dokáže dostat interpreta k nový cílovce, což třeba pro zahraniční interprety je zajímavý se tam objevit, protože budou v Česku a Slovensku výraznější v ten moment, že už hmm. se zapíšou pár lidem tady, což je první krok super a je to hlavně přirozený, že to není jako na sílu, že byste začal platit třeba reklamu, hmm. že by ta tebe sákala zká reklama nějakého Němce, tak si řekneš, co to je. Ale ještě vyjde klip na platformě, kterou ty lidi mají zafixovanou, že to je evropský, nebo na, naši vědí, že to je československý, jinde si myslí, že to je evropský. Třeba v New Yorku to znají, jako, že to je evropský. Jo, jo, takže jo, v ten jo. moment už řeknou: OK, tak do Evropy chci víš, co? Jo, jo. Jo, že jako, je tam takováhle strategie je, uh -huh, a spuštění uh -huh. interpretů, to je tak obecný, no? To je jako vlastně i na magazínu. I že tam byl, tam byl vlastně Dymek rep, uh, repová talentová soutěž, která vznikla na jaře roku, uh, připravuje se teďka dvojka ale při té jedničce vlastně si přihlásil prostě 16 letý kluk, který to celý vyhrál a z 800 zhlédnutí na klipu se dostal na milion zhlédnutí a z nevím, 400 mm. posluchačů měsíčně se dostal na 150 tisíc nebo kolik to má, mm, mm, víš, jako, mm. nebo 100 tisíc, že jako z něj najednou prostě bouchnula, jako bouchnula hvězda mm. v jeho letech a, a při tom, kolik toho měl vydaného, je to prostě dobrý, no. mm. Co to má za, já jako předbíhám, ale co to má všechno, máš nějaký grand prostě plán, že se tady ovládneš, tivo? nebo něco co se jako stane z toho všeho, co teďka máš rozjetý, má to nějaký, že se to pospojuješ, nebo, nebo jaký máš vize s tím vším? No mě baví i ty projekty obecně, já vždycky, když se nudím, tak si vymyslím nové, které mě začne bavit. Takže to nemá to jakoby grand plán, že teďka to všechno, co ty lidi už znají, tak vezmu a spojím to, to jakoby takovou vizi nemám že bych najednou spojil prostě, no to je spojený svým způsobem, je to spojený jménem, že ty lidi jako všichni tam vědí, že prostě to je, to je jako strach prostě, že tady je magazín, sekáč, Most Wanted, klipy, produkce a že to je prostě nějaká jakoby moje mapka taková, která funguje, a cokoliv další produkt, jak, produkt jakýkoliv další prostě je, tak se k tomu jako připojí mm -hmm. a tak to nějak funguje jako kooperace, jako že prostě sekáč boostuje magazín pozorností. Mostonty, ty je to mediální partner magazín, um, jo prostě tak jako no, přirozeně, ale, ale, není tam jako grandpa, že jich to spojit, to ne. Mm -mm. Nebo třeba jsem do něj ještě nedošel, ale ani si nemyslím, že tam bude. Mm -hmm. A děláš to tak vyloženě, že, jako, že děláš jenom to, co tě baví teďka? Už nebo máš hodně furt takové um, té práce, která je nic moc vlastně? Ale jako baví mě určitě všechno, co dělám, co já aktivně dělám, ale zároveň už jsme se dostali do nějakého bodu, kdy prostě jako reálně vlastně živím x lidí tím, že vlastně jako u mě mají tolik jobů, že už to není jenom o mě, jestli mě to baví hmm. a přijde mi dobrý job, který je dobře zaplacený, tak já mu neřeknu, že ne, to je jako Víš, já nejsem, nejsem rapper, nejsem youtuber, nebudu tady teďka jakože to, jak s ním se spojovat, nebudu to, ne. Já prostě dělám jakoby business, dělám projekty, musím uživit něco, musím zase ty finance nějak posouvat a je to jako kolo, to, který musí jet. A samozřejmě jako nepůjdu tady točit něco, co je úplně nemorální, nebo něco, co fakt nenávidím, ale když to bude něco, co třeba jako příklad nějaký klip, který mě prostě hudebně nenatchne, takže hmm. já bych ho třeba netočil, ale mám produkci, která to natočí. Já vím, že to udělají skvěle, protože je to bavit bude nebo jestli je to bavit bude, nebude, to už je na nich, ale stejně to tam jako pošlu, i když třeba já bych to netočil, protože za prvý živím prostě tady nějaký tým a za druhý je to prostě práce, hmm. jakože na konci dne je to prostě práce. Jo, bereš to už jakože zodpovědně a ne, no, hraješ na písku. Určitě, a... určitě, tak kdybych tak. měl selektovat jenom že to, co chci dělat jak říkám, já nejsem prostě interpret, abych hmm. jako se nemohl spojit s touhle značkou nebo s touhle, protože to je komerční něco. Blablabla. Jako yeah. Naopak, já prostě mám video takže toho dělám co nejvíc, abychom ukázali, že jsme schopní a že zvládáme velký objem práce. To ale kde je ta hranice? Protože ty zmiňoval, že jako svatby jsou už tumač. <laughs> Což je jako Svatby nám nechodí ani poptávky. Jako no to. tak jo, ale kdyby si chtěl <laughs> dělat, tak je můžeš dělat. Že? Asi by to bylo docela easy money, hmm. když jsem pár lidí, co prostě to vydrží. Ale tak asi nevylučuješ, že jo, do budoucna, ne? Jako klidně, to, že to nebudu dělat já, <laughs> ne, ale jako pokud mm. já seženu tým, který chce točit svatby, mm -hmm. a můžu se na ně to o tom, já se na ně musím stoprocentně spolehnout, tam neexistuje, že bych to předal a nejenom to měl na háku. Já, jak jsem říkal, tam je jako stoprocentní záruka kvality z mé strany a pokud ta kvalita není dodána, tak je prostě problém, takže já ten můj tým mám jako ověřený a je prostě stoprocentní, a pokud není jakýmkoliv jako bodem, tak to padá mě na hlavu na konci dne. Uh -huh. Takže pokud budu mít tým lidí, kteří chce točit svatby a bude v tom dobrý, a vím, že všechny svatební videa budou top, tak já nemám problém pak je spojit tady a dát jim job, A získat z toho provizi, jakože tak to je na tom není přece nic špatného potom. Ne, ne, ne. Nic. Ne, rozhodně není. Ale jakože mě se to docela líbilo, jak se mluvil o těch, nebo takhle, že. Um, Jo, cítím tam takový to, že že tohle je dobrý výchozí bod pro to dělat jako dobrý biznis a jakože nemít takový ten pohled na věci, že ví, že no, tohle nebudu dělat, protože mám subjektivní no. názor na to, že jo. Ty no. ho máš ten názor, ale no. zároveň to bereš jakože, hele, pořád je to biznis, pořád je to, může to být dobře odvedená práce, že jo. Třeba ty... já i znám svoji minulost, já jsem se z projektů, který bych v dnešní době nedělal, jsem se dostal k těm projektům, který mm -hmm. jsem chtěl dělat, takže i když teďka natočím něco, co třeba by mi jako nepochválil tady nějaký rapper, který jako strichní v tom, s kým dělá, s kým nedělá, mm -hmm. víš, tak stejně jako by řeknu, hele, ale jako já jsem se třeba k tomuhle interpretu dostal kvůli něčemu jinému zase, co zase by se yeah, jemu, ale dostal jsem se tak k němu. Víš, že to je prostě takový, je to jako složitý, no, ale tak od jednoho kontaktu na dalších pět kontaktů, no, hmm. to, je, to je tak. Posloucháš jenom rap? Pardon. Mm. Ne, určitě ne, ne. poslouchám primárně rap, ale mixuju to s R&Bčkem, až jako rokem starým, míchám do toho do klasiky úplný, víš, jako, že fakt jako Široký spektrum, ale spíš je to o náladě nějaký. Mm -hmm. A on, jako jsem předuněný repem, tak prostě si tam pustím něco víc, jako soft, aby mě to trošku zase mm -hmm. sklidnilo. Jo, jako různě prostě. No. Proč je dneska v tolik klipech Autotune? Protože mě přijde, že jeho teďka víc než ho bývalo, že ono vždycky ho bylo. Každý bylo... ho má ve výsledku. No. Ale není to teď, podle mě. Jako když se podíváš už mm. rok, já nevím, kolik to bylo rok, ale já, prostě boom, ho... Lil No, jasně. Víš, jakože ten je tady dlouho akorát lidi do něj začali píčovat až jako u českých raperů hmm. přijde. Tak <laughs> víš, že Fakt? Až no, jako docela teď? jo. Jako... Tak no, ale protože ty... tady byli Češi odchovaní na tom, že raper je jako týpek, který jede boom bap prostě a nemá tam žádný efekt a jede freestyle a všechno. Jo, jo, ale světová ten... scéna taková nikdy nebyla, mi přijde. Prostě že tam hmm. jako si vždycky s tím hráli, experimentovali, když se podívám na starý klipy americký, tak to je úplně přece jako takhle jako to lítá různě úplně ty mm -hmm. spolupráce všechno jako to je mnohem víc pestrý tady prostě jako byla ta scéna taková mnohem víc striktnější a jakoby chlapská taková prostě taková jako macho, no víc mm. mi přijde. A teď už, to, teď už je to, teď to není tolik že? Tak je to taky určitě tady je spousta interpretů, kteří jsou víc pořád jako mačo, mm. ale už je to mnohem víc uvolněnější a někteří interpreti z Gangster rapu se přesunuli na autotunový jako zpěv v podstatě mm -hmm. a ale nevím, jako, tak já to nikdy nevnímal, jako, že by to byla nějaká, nějaká, nějaký problém, nebo že by to lidi hejtili už, při, já to se na to jako zvykli mi přijde všichni. Někomu se to líbí, někomu ne, a když se to někomu nelíbí, tak ať se prostě poslouchá starý věci, no, tak to je hmm. jeho věc, se může poslouchat každý, co chce. Ale tak teďka jsem přišel, jak jsem říkal, že sbírám ty Funko Popy, jak jsem přišel do obchodu <laughs> a koupil jsem si Postmelona, jo, figurku. Yeah on říká, já nechápu, že v dnešní době jsou všichni pokérovaní terapeři. Říkám, je <laughs> to strašný, co? A říkáme, posloucháte uh, rok, že jo? A on, jo, jo, to je mnohem lepší. A říkám, já jsem si to myslel. Že prostě jsou všichni akorát zbytečně moc jako úzkoprsí. Jo, jo, a všichni jsou strašně vyhraněný, přesně to mm. slovo, vyhraněný na ten svůj prostě vlastně, žánr jo? a všechno ostatně je špatně. Mm, jako, že ale to, to zvázní, přece, teď jako spoustu kolik žánrů vzniklo tím, že to tolik lidí nenávidělo. Třeba v Americe, že jo? Že jako se na to koukalo, jako že what the Hmm. To prostě nějaký postup, no, nějaký vývoj hudby. Ale co si myslíš o takovým tom, že mám názor a mám ho celý život? Protože to je prostě názor, který je jako skvělý. Každý má svou pravdu, že ano, jako víš, jakože prostě... ale víš to, že, jako, že, že zůstanu u toho, protože já třeba často měním názory na věci, protože hmm. víš, nabídu nějakou novou informaci, kterou vyhodnotím, že je vlastně docela zajímavá a změním hmm. názor na věc, kterou jsem třeba deset let, nebo i jaký krátkodobě a pak ho třeba změním znova, víš, ale... Hmm. V, v, ve světě se cení, nebo ve světě, často se v kulturách se cení, že jo, ten si jede to svoje a je pořád stejný a to, víš, ale pak naopak přijde někdo, kdo furt se třeba mění a ty lidi, ne, on to dělá jinak, víš, já jsem si zvykl na to, že to dělá už tak. Nebo se právě furt mění a potom ty lidi nejsou překvapený, že udělá něco nového, no. Jo, no, víš, že mít součástí ten identity A Ben Kristoval, možná tady no, jako no, no. ukázka český scény, že vlastně Chameleon. Chameleon prostě přesně, hmm. že si dělá co chce a ty lidi jsou zvyklí. Mm některý Některé mají větší zhlednutí, některé menší, podle toho, jakou cílovku se to nakonec najde, mm -hmm. ale vlastně jako chameleon no takový. A nevím, jako tak... No názor. názory. Ale jako jasně, že měním názor, tak dospívám, že nebo no tak to byl největší problém, že jsem začal, já jsem se musel stavit k věcem už od 14 let, že jsem musel mít názor na věci jako v dětství, ale jasně, že jsem mi od 14 let změnil názor jako na všechno vlastně, že jo. <laughs> komplet, na celý život, jako na, na cokoliv úplně. Hmm. Takže ano, jako každý mění asi názor podle toho, co se učí během života, mi přijde, ale není špatný, když někdo má jako celý život jeden názor, podle mě. Hmm. Víš, jakože pokud se zatím stojí a má tomu dobrý odůvodnění a není to jenom nějaký výplot jako a opakuje pořád jak motor něco dokola, co vůbec nedá smysl, tak v ten moment, pokud to má vysvětlení a ano, stojím se zatím tak budíš. Spíš... Mám kolem sebe spoustu jako takhle lidí, lidí hmm. kteří prostě mají názor a přes něj nejede vlak, ať už je to na drogy, nebo na tetování, nebo na cokoliv, prostě to tak je, no. Jo, jo, ale obecně mě přijde, že když jsou takový ty lidi, kteří jsou jako víc otevřený, a vlastně nejsou taky, že hnedka něco osoudí, protože mě přijde úplně jako absurdní něco, od, jako téměř skoro cokoliv odsuzovat, mně přijde divný, protože ve směs ono všecko má dvě strany a vlastně na nic se nemůžeš dívat jenom z jednoho pohledu a tak. A že když jsou lidi takový víc otevření a mají, dá se s nimi bavit o všem možným a vlastně i mění názory, tak je s nimi mega zábava jako většinou, víš. Stopla, když no, někdo stopla. prostě valí si to svoje a jo, no, to je, tak. To je určitě pravda no, že hmm. No takhle, ono to je takový ten tenký let, že vlastně, ono to je dobře, když někdo umí, umí jako naslouchat a uznat třeba, že jsem něčem mílil a tím pádem změnit názor a říct si, OK, to teda takhle máš pravdu, ale zase, když to někdo dělá na pravidelné bázi a, a, chytá si jednotlivých názorů, co mu každý druhý jo. řekne, tak to taky není dobrý. Jo, jste, znamený, že potom so. to už se dostaneš jako do bodu, kdy <laughs> úplně jak, no právě, no, to, je no, nejhorší, na hovno. to je nejhorší, to jako, je to už je lepší, že ten člověk natvrdlej tvrdohlavě, cokoliv a je no. prostě jenom takový dle a jiný nebude, aspoň víš, co od něj můžeš čekat. A no, no. Potom přesně kam vítr tam pláš a nejenom jakoby si říkáš, to... to je vlastně, že <laughs> vlastně neexistuje, že no, jasně, to vrstě, prostě ani nemluví on, to nemluví no, on, to mluví no. jenom ty lidi a takhle ta ozvěna přes něj prostě no, se prochází, do toho. <laughs> se, to je prostě úplně zbytečný <laughs> potom, to bavit, no. Hele, v tom, já jsem koukal na ty, na ty, že jo, na ty klipy, teda jako všechna čest, jsou prostě krásný ty klipy. Děkujeme. Jo, ten, uh, Cheers? Yes, Rytmus a Viktor no. A um, no je mají napsaný, jo, ale ty krásy, jakože to musí dát strašně moc času něco takového udělat, ty vole. Jakože tam, jasně, že spousta lidí to ani jako neocení, ale ta kvalita je jako excelentní, neříkáš si, že víš, pipláš se s tím tak a jako neříkáš taky, ty vole, ne, to už je moc, to tohle zabere, nebo jaký tam je. Musíš to milovat, ne, nějak. Stoprocentně, jako jasně, no. že jo. Tak no. hlavně, jak jsem říkal, je to práce s interpretama, který prostě poslouchám, že takže to není jako, že bych se nutil úplně do nechtěl to dělat, to vůbec. Tam potom ten zlom toho, že už jsem to nechtěl dělat, byl ten, když se to začalo opakovat. Hmm. Koncepty klipů, lokace, něco, tak už potom v ten moment, jako, už začneš přemýšlet nad tím, no, ale jo, tak takovýhle projekty byly vždycky výzvy, víš, jako Cheers nebo Nevím, jakýkoliv velký klipy, co jsme dělali, byly jako něčím Tož výzvy. To, raz, dva nebo jedna, dva? A jedna, dva, to bylo s Izem, jsme jo. dělali, ale to, tak kolikrát ty natáčení jsou úplný prostě overkill, že to je fakt prostě vydřený, no, že třeba jako hmm. cheers, to jsme jeli prostě 22 hodin třeba v kuse, hmm. vyspali jsme se tuším dvě hodiny a jeli jsme dalších jako 20 hodin. Ty vole. A pak teda, OK, dojdeš domů, když to stříhat, jako chápeš, nebo dáš to stříhači, se kterým to jdeš dělat, protože to musí nějaký rozumný zase rámec jako časový výjít ven, že jo. Aha. Teď tam dalších jako x desítek hodin, tam možná bylo více jak 100 hodin jako času na tom stráveném vůbec, mm. jestli si to dobře pamatuju. Jako, jako na tom prostě. natáčení? Ne, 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 jako v postprodukci ještě, v postprodukci, že si myslím, tě, že jo. jestli se to dobře pamatuju, tak on tam strávil možná 110 hodin na tom. Ne, to ne. Jestli to možná s jinýma projektama, to je jedno. Mm. Ale prostě hodně, hodně času v postprodukci, na natáčení, před natáčením, jako produkce, hmm. nějaká kreativa, že jo, scénář, teď jsem vymyslel nějaký námět, u tohohle konkrétně jsme si to třeba vraceli třikrát. jsme jako hmm. udělal scénář, a vlastně jsme vyškrtli jednu scénu, jsme se na tom shodli, že vlastně to je zbytečný, že na to navazovalo, navazovala čísum. další scéna, že to jsme jak museli vyškrtnout a jedeš prostě. A udělali hmm. jsme až po třetí a pak to jelo teprve to dál. Jo, že to bylo fakt, některé ty projekty jsou strašně náročné. Hmm. No a kde na to bereš energii? Jestli se zapřeš valíš, nebo? Tak je to Když disciplína nějaká, vole, nebo ne, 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 jak, to, jak to zvládáš? Hele, o, je to disciplína no, prostě vím, že to musím udělat, tak si k tomu sednu a já zase nejsem typ, co by potřeboval na jeden scénář jako 12 hodin, takhle jsou toho jako zvažovat strašně, mě to prostě skáče v hlavě jako hrozně rychle a vlastně hmm. většina scénářů, co jsem kdy udělal, tak trvají třeba jako hodinu, dvě, tři max a to spíš takový jako, že to poslouchám furt dokola, já poslouchám to samozřejmě předtím ještě třeba v autě nebo takhle a skáčou mi jaký obrázky, situace, mm -hmm. momenty v hlavě prostě, představuju si to interpretace, co se k němu hodí, nehodí, pracuju s tím, jaký on je a pak to teprve skládám do nějakého jako finálu, který prostě budu prezentovat, že hele, takhle to uděláme, tohle bude super. A energie, no tak jako samozřejmě to je na nějaký fáze, že jako máš energii, která si tě postupně vybíjí, že jo, tak to je jak ve všem prostě, no. Takže teďka, teďka momentálně jsem taky ve fázi, kdy prostě potřebuji na aspoň dva dny vypadnout a hmm. srovnat si zase hlavu, myšlenky prostě, protože mám v hlavě, nevím, teďka třeba 15 nápadů na nějaký projekt prostě a hrozně rád bych je všechny udělal, ale prostě to nejde hmm. a mám to v té hlavě a já bych to rád jako dal někomu, kdo je schopný a udělá to se mnou, ale bude on ten jako výkonej, ale to je prostě tak ty lidi nejsou prostě, okay. Jakože, a já mám kolem sebe hromadu šikovných lidí, ale nejsou tak zapálený hmm. do vlastní, udělat jako vlastní věc. Jsou šikovní, jak my dostanou práci, udělej tohle, takhle to udělej, ale že bych jim takhle odevzal ideu a pojďme to spolu zpracovat, tak tam není ta, jako ten hlad potom toho dokončit. Hmm. Jo, jo. V tomhle jsem jako, je takový naproti, že se to musím většinu těch věcí odbavovat sám, ať už je to založení sekáče, nebo teďka připravujeme třeba, ty jsi vlastně viděl mýho psa teďka předstupem, tak vlastně já jsem si pořídil psa a chyběla mi, jako chyběl mi produkt tady nějaký, a tak jsem si ho vyrobil u prostě sedláře, má jako žený prostě výrobek mm -hmm. a ten teďka nechám vyrábět na kusy a ono má, ho chci dát do prodeje prostě začátkem prosince. A víš, že to takový jako pro toho psa? Jako. Ne, to je vlastně jako pro psovodiče no, pro páničky, že prostě budeš Aha. mít jako takový doplněk, který si sebou můžeš vzít, když jdeš někam ven mm -hmm. a ulehčí ti to prostě na té procházce, že prostě nebudeš muset tahat věci s sebou. Prostě jsou to takové jakoby šerpy, řekněme. Aha. Jo, na tom Aha. budeš mít karabiny a můžeš si prostě potom ulehčit trošku tu procházku. Jako. Yeah. A právě tady prostě pro Peska, nic, a já jsem na to koukal, říkám, ty vole, jako mě nebaví mě nosit tady pitlíčky tady, tady něco tohle, víš, jako já jsem zjistil, že vlastně máš, jak s dítě tam prostě, že taká táž hromadu věcí, prostě mm -hmm. protože chceš nějak vychovat, že jo, tak prostě mm -hmm. hromada věcí, říkám, to mě strašně nebaví prostě, jako. Takže jsem si vyrobil prostě věc, věc kterou jsem začal používat, a jsem měl to začít třeba lidi ptát, že hele, to je dobrý, jako víš se. říkám, <laughs> tak OK, <laughs> tak to uděláme rovnou pro všechny, no, takže teďka to vyrábíme a začátkem prosím, co to, to vyhodíme a jestli to bude nebude úspěšný, to uvidíme, ale myslím si, že to je docela jako fajn produkt a že vlastně hmm. pejskařů je tedy hromada. Je strašně moc. A už jenom když já, já vidím, co jsem utratil za toho psa, tak vlastně jako je tam docela i na, na to vždycky peníze najdou, takže věřím, že to může mít nějakou klientelu. No. Zlatý, zlatý důl jsou ty ten pet sektor. No, Tam. Je, no. V Česku nebo tady v těch zemích, kde jsou na hovno stahy, kde se všechno s Oni za ně utradí všechno, no, protože no. oni jak neprotestují ty zvířata, tak ty lidi je strašně milují. Přesně. <laughs> <laughs> je to tak, no. Ještě zpátky k tomu repu, protože já jsem na to koukal, na ty klipy, všechny. Na všechny, jo. No ne, ne ty všechny, na který jsem koukal, tak ne všechny, ale máš jich tam. A je na YouTube nějaký, já jsem si říkal, ty vole, teďka jak já najdu ty klipy, ne? Tak to budu tam, ty vole, hledat. Mám ale playlist, no, uší, no, playlist. výběr. uší výběr. Ty těch je, klipů máš přes 400? Je to Týba, tak, no. To je strašný. Třeba. Je to tak, tam já nevím, kolik tam je v tom sezónu 50 třeba. No, nějak tak, tak, nějak tak. A Ale no. začíná to těma jako top, a i co ty zmiňoval v různých rozhovorech, že jsou jako i super, že jsi na ně pišnej. No, ale ten. Um, opakují se tam takový jako věci typu krásné horky, jo? nebo drahý auta. A to je vlastně takový, jakože existuje něco, nějaký interpret, který by třeba i jako fashion a tak, že to jsou furt tady ty věci. A o čem to vlastně jako vypovídá, víš? Je to fakt jenom ten rap, nebo je to, nebo je to komunita Gen Z, nebo ne, komunita prostě mladistvých lidí. Víš, že se tam objevují furt ty stejné věci a hmm. teďka si říkáš, jako je to, je to to, co po čem fakt toužejí ti kluci, nebo potom toužejí ty holky, že chtějí být s těma klukama, který jsou zajímavý a jsou <laughs> bohatý a mají ty hezký věci. Hele. O čem to vypovídá? Víš, o to, tohle všechno. Jako teďka budu mluvit o vlastně jako zajetý, zajetý vrstvě těch raperů. Jako neberu to, že to má nějaký mladý interpret v klipu, to je jakoby kolikrát inspirace třeba z zahraničí, že prostě to má ten interpret, tak to tam taky to vypadá super, ten klip je super, tak to chci taky, tak si se ženou půjčej si auto třeba. Jo, ale kolikrát jako u těch Ačkových raperů, jsem, já jsem došel jako nějakému názoru, že když to tam má takhle, tak to vlastně jenom odráží jako obraz doby nějaký. Hmm. Kontrafakt jsou skvělý příklad podle mě toho že vlastně starý klipy byly prostě, nebyly založeny na tý tom, jakmile začaly postupně najednou padat do těch, jakoby prostě money tak se začaly odrážet různé věci. Drahý auta, holky, něco, hmm. víš, a pak zase, oni si udělají rodinu, tak už tam ty holky nejsou. Mm -hmm. Víš, že jakoby je to, podle mě ty klipy jsou odraz doby toho interpreta, pokud jo. je to relevantní určitě tomu, o čem rapuje a jak jaký reálný život je, A prostě se v nich odráží ten jako majetek a ta, ty prachy, které v, tý, v tom průmyslu hudebním jsou. Takže mm -hmm. on prostě to dává najevo tím, že jako je yes, teď co prostě, teď se mám dobře. Víš, jako že je to prostě takový jako yes, I, I made it prostě. Mm -hmm. jako, takhle jsem došel, takhle to jako vnímám, že možná to bude takhle, ale nevím. Víš, jako mm -hmm. větší a větší chainy, lepší a lepší auta, hezčí a hezčí holky třeba. Mm -hmm. Víš, jako prostě tohle všechno mi přijde jako jenom jako obraz doby. A jak se tady rapper, který má v o, každém klipu prostě o, holky ve spodním, tak jak si udělá dítě a rodinu, tak už je tam nebude mít. Podle mm -hmm. mě. Mm -hmm. Mm -hmm. Což je třeba jako, než já přemýšlím, jestli Viktor Šín měl někde nějakou jako vloženě takhle drzej klip s holkama, to asi neměl. Asi ne. Kdo myslíš a, teď? Viktor Šín. Aha. Ale ten teďka v klipech třeba vůbec jakoby nemá ani nějaký chain, nic, že mm -hmm. jo. Protože ten má jako rodinu a vlastně má jako vnímání světa taky jiný. Uh -huh. A jeho klipy a jeho prezentování je mnohem jako minimalističtější, než u jako extravagantnějších rapperů, mi přijde třeba. Uh -huh. jo, ale je to nějaký obraz lby podle mě a nevnímám to jako špatně, že to mají vůbec, je to prostě nějaká fáze. Je to zábavný, že jo, Andrew? Hmm. víš, ty auta jsou zábavné. Ale lidi na to chtějí koukat hlavně. Jako že chtějí oni no, chtějí vidět jako ty věci, které oni nemají, nebo hmm. by je taky chtěli mít. Mě taky baví na to koukat, jako na hezké auta, hezké holky, hezký čaj, nechápeš? To je, je, to, je to pozlátko, je to hezký na to koukat prostě, no. A co bys chtěl mít v klipu jiného? Jako dá se to udělat jako umělecky, hmm. že tam budeš mít, o, nevím, hezký set design nějaký prostě, že to bude jako zpracovaný artově, ale to, to zase ty lidi nebaví. Právě na to, je to moc, no, na to, je to Česko no. moc, no, malý, no, protože bys to pravděpodobně neurval, když tam nebudeš mít tady ty, ty zadky a to všecko, co, jako já, ale já svět mě svět absolutně podle nic. Mě. No tak když se třeba podíváš, já nevím, jestli viděl ten klip uh, Godzilla od Eminema, on mu to dělal nějaký ten, tenkrát taky, co strašně No, no, no. A to bylo zase něco úplně jiného, to byl takový, jako to, ta produkce musela stát jako strašně moc, ale, ale bylo to takový hodně jiný, mě <laughs> přišlo, mm. víš, než, než cokoliv, co se tady dělá, ale tady bys něco takového ani nepůlnul, protože prostě jako tady by ty lidi ani jako oni by to neocenili. Jo, Bo jo? jo, jako podle mě třeba Melanch od Izomandiase je takový příklad toho, že by to mm. -hmm. Jako taky, je tam, jsou tam dvě scény, kde se holky projdou ve spodním, ale není to postavený na tom, že na tom pozlátku jenom. Mm. A je to klip, který má nejvíc zhlédnutí snad, možná. Mm -hmm. Víš, jako není to jenom o tom. Je to mm -hmm. nějaká, nějaká, chemie mezi tím vizuálem a trekem vždycky, podle mě. Mm -hmm. Ale myslím si, že lidi tady jsou dostatečně, jako že by to právě jako, jako, přijali. Tak tam je to spíš o tom, že to je živý obraz. Že tě jako baví to sledovat, že tam je furt něco nového. Mm -hmm. Že tam dobře interpret, že tam je tady to, tady to, víš, že to je jako... Jo, to třeba nevím, to, co stočil v tom, to byl nějaký byt, hezký byt, prosklenej. To bylo raz... To bylo Jo, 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 to bylo. Tak to bylo, ne, jak tam fakt v tom klipu se furt něco, byl malý byt, ale bylo tam hrozně moc jakoby, jakých těch wow, tady se děje to, tam si čte nějakou knihu, nebo prohlíží si nějakou obrovskou knížku. <laughs> z těch, jako může, nějaký to, stimuli. stimuly, jako. no, se to jako objevuješ, že ten divák je jaký průzkumník toho klipu, že vlastně hmm. jako neustále mu dáváš nové informace a nové obrázky a on by má furt pocit, že se něco děje, že už vlastně jako klipy, ve kterých máš třídepový scény, který prostříháváš s pomalenýma záběrama, tak to ty lidi nebo sledovat. To je prostě mm. jako, že na to jednou a dobrý, stačí, jdu to pospustit na Spotify. Mm -hmm. To je dnešní doba ještě taky, že jako YouTube upadá, protože jako číslama, protože lidi jsou na Spotify a stačí jednou vidět klip a už jdou rovnou tam, že jo. Pokud no ten klip nevále. je výrazný, jako Godzilla třeba, že tam mm -hmm. máš furt něco a teď vidíš to interpreta nějak zajímavě, něco, jak se předtím třeba neviděl, tak v ten moment ten klip může mít jako velký prostě miliony. No. Hmm, hmm. no jako mění se to totiž furt ten YouTube, podle mě no, není tak, že by to najednou netlačil, ale že ty lidi se tam dívají prostě třeba na trochu jiné věci. No TikTok to převálcoval. Jo. Extrémně. Jo. Fakt? Hmm. Ty vole. Tak jako v minulosti, podle mě, když si byl, nevím, když jsem měl třeba autobusem nebo, nebo vlakem, tak jsem si pustil YouTube klidně. Hmm. Dneska bych si pustil TikTok, protože prostě jedeš, mnohem, je to mnohem rychlejší, mnohem uživatelsky příjemnější, nemusíš nic, ještě jsi línější, jenom prostě takhle si swipeješ tupě a jenom koukáš, ale je tam přímo to, co tě baví. Nemusíš si slouze vybírat jaký video a do jakého videa dáš 15 minut. Tam hmm. ti to automatické, automaticky dále, co chceš vidět, že to je jako mnohem lepší, takže ty lidi jdou na YouTube jenom v moment, pokud tam je vyloženě video, který chtějí vidět, nebo vědí, že mají čas na to podívat. Hmm. Že prostě jdou, sednou si, to OK, třeba u večeře, úplně, že jo. jo domů, te... až se večeři pustíš si YouTube. Přesně, přesně no. To se nedáš TikTok, že to musíš mít v ruce a musíš swipovat, hmm. ale máš volný ruce, pustíš si YouTube. Nebo Netflix, nebo něco. Jakože YouTube je takový Netflix teď podle mě, akorát lifestyleovější content. Hmm. Nebo jako o lidech postavený. Ne? No a ten TikTok, ty tě tě krmí se. No, jako, neříkáme, taky tam vznikají, ale víš, on tě přímo ten algoritmus tě vede k tomu, abys dělal takový ten, takový ten banální, ne ani tupej content, ale často jo, jo, ty, hmm. ty, ty trendy, co tam jsou, jsou prostě takový. No já to vidím úplně no, jako na tom, na tom psu, psove, psu, hmm. psove. Záleží, co chceš říct dál. Psove. Který jsme spořídili, jak jsme udělali TikTok. A je to právě i v rámci toho produktu, který se děje, že jo. No. Že vlastně jsme otvořili síť, na který ukážeme promovat krásu, produkt. Tak to se musím podívat. Organicky, ale ti to ukážu klidně. A jak se to, to jmenuje? Kiviho TikTok. S dvojitým B? Se jmenuje Kivy, přesně tak. kivyho TikTok, tak dobrý. A vlastně to je máš jako takovýhle profil, který jsme před přednedávnem založili, <laughs> ale fun. organicky je tam jakoby 4000 lidí, který 200. Mě neznají třeba. No, jasný. Chábeš, a já je tam můžu natlačit, takhle prosím sledujte můj profil nový, ale já je tam nechci, nebo jako chci, dokážu je tam dostat, ale já tam chci hlavně pejskaře. Logicky. A přes, to launch než který, přes který loučneš potom. Přes který potom přece ten produkt. Takže pro mě je tohle to mnohem jako, větší smysl, to udělat takhle a dostat si prostě díky algoritmu a díky nastavování nějakých prostě hashtagů a všeho hmm. se do té cílovky, kam potřebuju. A taky tady prostě jedno úplně jako tupý video, kde je jenom nějaký vlastně voiceover z filmu a má to 200 000 zhlédnutí. jako random hmm. úplně. Víš, hmm. a 10 90, 150, Ty si to jako zbrý. skáče úplně šíleně jako. Hmm. A pak uděláš něco vtipného s tím psem, s čím si třeba dáš práci a já to nedělám já, já jsem jako, tohle bych, já bych to nedal už jako časově, ale hmm. že se s tím dá někdo prostě práci, to dělá moje přítelkyně a má to třeba 2000 zhlednutí, jakože to je random úplně, ale fakt ty banality jedou nejvíc no, čím jednodušší, tím lepší. A nesere tě to trochu, když ty umíš tu high level produkci a teďka vidíš, že který takový sračky prostě mají stovky tak. tisíc views hned. Víš? No, asi ne. Gratis. No, tak já to chápu. Víš, jako, jo, že zase jasně, já to pohlížím jako realisticky a nebudu se tady stekat nad tím, že? Ne, jak tvůj čas přijde zase, jako, že, nebo jako, že víš, že když zase ta high level produkce bude ceněna. Ale ono ten je, levelná. furt, ono s jako tím je, nemůžeš. Ale ty, jako... Vole, ty lidi nevydrží se na to dívat, ani pomalu mě přijde. Víš, že oni prostě přeskakují, oni fakt jako to vidím, že ten TikTok mind, nebo hmm. co jsou ty mladí hmm, lidi, hmm. tak ty vole, oni se nevydrží dívat na ten klip ani. No, no. no. Oni prostě next protože v tak fungují ty shorty na YouTube. Hmm. Ale zase je prokázaný, že ty shorty, stejně jak TikTok, tak oni nebudují ten vztah k tomu interpretovi. To říkal ten Reed, ten manažer Mistra Bista. To je guru, ty vole. Strašně zajímavý týpek. Hmm. Že oni, a jak byl nějaký ten vidcon, nebo co, jestli víš. Hmm, nevím, nevím. No prostě něco, jak když jsou youtubeři někde akorát z TikToku. Hmm. A jakože ty, tam byli tam byli tiktokeři, co mají miliony fanoušků a za nima skoro nikdo nepřišel. Prostě pár stovek lidí. Ale když je někdo jako Mr. Beast a objeví se, tak on je ty vole superstar. Hmm. Hmm. Prostě protože ty lidi tráví s ním ten čas, delší dobu, víš. Takže i my jsou jakože no. fakt jenom měříme ten to, kolik času ten člověk s náma stráví, protože hmm. to vím, že nám že nám prostě, vys, nebo referuje o tom, jak se nám daří dělat content, jak se nám daří prostě s tím člověkem nějak se stmelit, nějak si vytvořit vztah k němu a teda on k nám. A Ale, tak, že víš, to je takový ten, nevím, pro mě to vypovídá o té době, jak, jak lidi všechno chtějí hned a rychle, a že ten TikTok je na to úplně jako je jo, namířený. No. Úplně, no. Ale tak jak já si myslím, že ty čísla jako nejsou úplně relevantní, že tady jako. Vem si, jakou, jakou má pro tebe hodnotu dát někomu follow na Instagramu versus na TikToku. Že ten, mm. na tom TikToku to prostě sázej, like, like, ty, je úplně, tohle, no. tohle, tohle, no, to no. jdou úplně protože to je fakt, všem je úplně jedno, ale na Instagramu máš víc vizitku, to je to tom to prostě. jako 5000, že sleduješ 5000 lidí, nebudeš to stíhat za prvý, mm. a tam taky, ten TikTok vlastně nesleduješ z důvodu, aby si stíhal sledovat všechny, co sleduješ, mm. ten follow prostě tam dáš. Protože hmm. dáš ten live, že se ti líbilo video. Ale hlavně foriu for you je daleko používanější než feed, že jo, jo. na TikToku a jo. na Instagramu prostě furt jde se hlavně feed a ten hmm. Discover feed hmm. není tak populární, yes. ale jako je to je to zvláštní, no. Co si o tom, jakože viděl jsi někdy ten ten seriál na Netflixu, ono se to často zmiňuje, víš, takový ten utopický nebo dystopický vlastně o um, budoucnosti, no. Tam je takový ten díl, jak ti lidi budou mít tu vizitku. Jako myslíš Black Mirror? Jo, Black Mirror, Mirror ano. To je naprosto realita, že jo. Teďka hmm. už to, a už, když někam jdeš třeba do nějakého klubu nebo tak, tak prostě hned první vyměňuješ Instagramy, jo. jo. A hnedka ček, ček a všichni jsou v tom tak zkušení, že hnedka vidějí prostě s kým mají tu čest. No. A hlavně to hrozně jako změní myšlení, úplně, jako, víš, protože úplně. třeba já jsem se kolikrát potkal s tím, že prostě jsem se s někým seznámil a vůbec jsem ho nezajímal, hmm. jako úplně jako cizí. A pak se podíval na ten Instagram a viděl, že mám jakoby ten, že jo, tech, modrej, no, modrý, no, no. že mám prostě jako věřený profil, že tam mám nějaký čísla, a teď jakoby tam mám vypsaný prostě projekty, které dělám, a najednou točka úplně. jo. jo. Že jako, a to není jako, to je normální úplně, jako holky jsou na to expertky úplný. Víš, mm -hmm. že jako, přesný, je, to, je to zajímavý, no. Jak a prostě ten to norm, je to úplně jiný svět. Víš, že fakt si to ani neuvědomujeme, jak nás to mění, jo? že to už tady párkrát říká, ale Lex Friedman, jestli znáš ten podcast jeho? Lex Friedman, no. takový růst původně, ale že v Americe má prostě jeden z největších podcastů. Mm -hmm. A on právě, že zmiňoval tady ty věci, víš, co se, mm -hmm. jaký vliv ty sítě mají a byla tam Elon Musk, toho poznáš určitě, no. <laughs> Zase tak špatně na to nejsem. <laughs> no tak... Uh, ty volej, já nevím, šestý díky, nebo co, má prostě z Grimes a Grimes tu asi snad nebudeš a ona je DJka, autorka, prostě taková jako, jako umělecký člověk a ona tam říkala, my jsme ne homo sapiens, ale homo techno. A teď já, what? Co to znamená? A ona to začala vysvětlit. My jsme normálně regulární kyborgové a už prostě my neumíme oddělit náš život od technologie. A hmm. já si říkám, kurva, ona má úplně pravdu, ne, prostě. A to najednou se stalo. Hmm. A to fakt nejde oddělit. Pokud teda nežiješ na vesnici nebo fakt jakoby mimo, kde to je úplně jiný, ale fakt v tom městě to tak je už, jakože. Hmm. A jako, ty ho, jako já nevím. každou vteřinu svého života máš u sebe nějakou technologii, no. No, a ty už, no jasně, ale ty už ani si nepamatuješ, že si musíš jít na, najít to. No, ty už se ani nezbudíš bez budíku v mobilu, že nebo jako chápeš, že vlastně... Jo, všecko. všechno. je neoblivněné těm, no. Všechno, furt to nosíš při sobě a všechno, ale jakože i vztahy a tak, jo. ale jako jestli je to špatně, ty vole, já nevím. Tak to se to otevírá možnosti, že jo, hm? dost. To život. Ale vytváří to nový nátlak, obrovský nátlak na obrovský. lidi, kteří na to nejsou stavení. A přesně proto všechny deprese, chodí jako se tam na výslech, teda na výslech, <laughs> na terapie, <laughs> na terapie <laughs> a je to vlastně strašně těžký. Jako. A teď si vím, no. že třeba máme jako štěstí, že se s tím tlakem dokážeme nějak vypořádat, ale já znám tolik lidí, co jsou prostě úplně jako v hajzlu z toho, no, že třeba jenom sledují jako, co děláme my, jako kolik mm -hmm. věcí děláme a jsou ty jako, tyho, já to ne, jak to, že toho nedělám tolik a říkám, ale to nejde, jakože se nemůžeš porovnat s nikým prostě. To nejde, jako že každý má jiný tempo, každý se mm. si dělá chce, ale že ty lidi mají hroznou potřebu se porovnat právě kvůli tomu, že to furt na talíře jako v tom mobilu a vidí, no tak ten spustil teďka tohle, ten má nový projekt tady, ten tady, tady. tady Jasně, to, já tady sedím se dole v křesle a, no, a, dívám se na... Mm, nebo mm. ani nemusí, a jenom prostě mm. toho ne, nedělá jako, nebo jako i dělá, ale není to vědět třeba. Hmm. Chápe, že to je prostě, má ten člověk pocit, že je pomalej? nebo. Hmm. No, tak to hmm. máš, protože tenkrát to bylo tak, že ty jsi byl, nevím, měl kolem sebe pár lidí, který znal, a ten zbytek světa byl úplně mimo, že ten byl prostě jiná dimenze. Hmm. Hmm. A teďka máš kontakt s celým světem prakticky. A se srovnáváš automaticky, ten mozek se ti srovnává se všema, ze který já nevím, dalším follow, nebo prostě hmm. vnímáš je nějak. Ty jsi měl tak nějaký sociální detox, to zmiňoval, že. Hmm. Yes. No a to děláš pravidelně, aby ses jako nějak vyzenoval ne, ne, nebo? Ne, ne, ne vůbec, já jsem jenom, o, jsem si jako, sorry, yeah. jsem nějak yeah. poslal v porcelánu tady, o, měl jsem prostě na Instagramu nějaký, nějaký počet o, sledování, kolik lidí jsem sledoval a chtěl jsem si to snížit na čtyřstovku. No. Symbolicky, protože 400 je číslo popisné ústí nad labem, Jo, jenom by prostě takováhle věc. A pro, no, mě, no. pro mě jako to, jestli někoho sleduju nebo nesleduju, absolutně není ukazatel toho, toho, jestli toho člověka mám rád, mm. jestli ho rád vidím, nebo tak. Víš, že nebo jestli mě zajímá, třeba jenom prostě, Spousta lidí třeba sdílí jako něco, co mě nezajímá se na to dívat. A nebudu mu tam dát na sílu jako follow a kvůli tomu, ale schovávat si stolíčka, by mě to jako neštvalo. Prostě mu dám unfollow a co jako, je to jedno. Hmm. Že ur, to je to, co se říká, že určou jako statusy mezi lidmi, hmm. lidma, prostě jestli máš follow s ním nebo ne, což je úplně hrozný. A no takže to mě jako, udělal jsem teda čtyřistovku, nějak jsem to neřešil, jsem si hele, tam mít to čtyřistovku kvůli ústí. A najednou jsme ozval třeba pět lidí, že ty jsi přestal sledovat, ještě v pohodě. A úplně jenom, povím hmm, jako jasně, nevále. že je to v pohodě. Jak to, že to je v, po, já jen jen, to je nemají, v pohodě? Oni tam nemají, ale už že sleduje Janstra. No, protože z nich vypadlo, ale ještě jsem ti jedna věc, že mají aplikaci, která jim sleduje, když někdo přestane já, jasný, sledovat. Jasný, jasný. A že upozorní. Hmm. Což já říkám, tak jste vůbec normální, Že jste zdraví vůbec, víš, co to hmm. je, jako? Říkám, hele, ty běžte mi do prdele. Až jsem to zrušil a nechal jsem si sledování jenom pro těch jakoby projektů, který dělám. Yeah jsem z toho udělal úplnou vizitku, jako, ale tady mám prostě projekty a nesleduju tady nikoho. Hmm. Když mě někdo zajímá, tak se ho zeptám, až se s ním uvidím. Hmm. Potom jsem se dostal do fáze, že jsem najednou začal poznat ještě jako mnohem víc lidí, teďka kvůli tomu magazínu a všemu, a tam to na ty lidi působilo, že sleduju jenom fakt ty své projekty, jako sobecky až. Ano, ano. Jo, a teď všem zase vysvětlovat, že hele, ale to je můj jako mindset nějaký. Já prostě, tě mám rád a nepotřebuju tě ale sledovat, abych tě měl rád. A naopak radši, než abych viděl všechno, co děláš na sítí, tak se tě na to zeptám a řekněme to. To úplně nebude fungovat. A ono to jako fungovalo, hmm. jenom prostě s těma novými lidma. A zároveň je to teda taky blbý v tom, že je to taková, takový tvůj vizitkář i jako těch lidí, který znáš. Že když dáš někomu follow, tak ho máš nějaký svý databázy a zapomeneš na něj, no a jo, tenhle ten. A když nemáš v jako číslo, že ne na každý svého vemeš hnedka čísla, máš ten hmm. Instagram, tak přece jenom si ti to líp dohledá, že? Takže já tam teďka mám i lidi jako z toho New Yorku třeba, se kterým jsem se seznámil a bylo mnohem lepší, že takhle vrazí Instagram, tak OK, jak máš follow, že jo. Hmm. Máš to tam, takže jsem to pak jako dohnal, sleduju vlastně jako všechno, co jsem sledoval předtím, sleduju i nový lidi a nějak už to jako ne, furt to neřeším, Jmi to úplně uprdele, na historička vůbec nekoukám, hmm. tak jako to projedu, že se nudím občas, ale vůbec ani nevnímám, co tam je, prostě jako, dál prostě, je to hmm. pro mě absolutně ne, jako nedůležitá informace, jestli někoho sleduju nebo ne. No, no jako přijím, pro tebe možná no, ale pro ostatní. Jo, je to, je to tak no, je to tak, ale prostě zase v nějakém rámci, pokud chci tady být, bejt úspěšnej v něčem, tak musím jim být na blízku těm lidem no, a pokud je jim příjemný, abych je sledoval, no tak je budu sledovat. Hmm. Holte, jako jsem tady tomu udělal kompromis, že sice jako s tím souhlasím, ale je to tak hlavně, My ty potřebuješ. Potom, no. no jasně, no, ty Mají že jsme kámoši, i když jo? jsme kámoši, když se nesledujeme, ale OK. ale <laughs> jak to je, to celý hra, jo, to hmm. všechno, že ty lidi, oni když takhle jim jakoby něco jako v když jim dáš unfollow, tak oni to berou jako přirozeně jako nějaký, aha, tak já ti nejsem jako dost dobrý na to, abys mě tady sledoval můj excelentní obsah. No jasně, protože si dávám kapičku každý den a bumbo na kobítku, jakože to mi nechce, dát follow, ale jako nesnáším to, ale. A to ta social dáň za to, že ty jsi komunitní zvíře prakticky, lidi takový jsou, my se navzájem potřebujeme, víš. To je takový, že jo, ty můžeš být tady největší boss všeho, ale když pak ty lidi okolo tebe nebudeš vlastně plnit tu roli, jakože jsi s něma kámoš, proto i tak ty vztahy, že v tomhle je třeba Brno trochu jiný než Praha, jo. Brno ano. je takový natvrdlý v tomhle. A prostě to není v takové míře, ale ta Praha už je statusová, jako hodně, hodně statusová. A zase Brno je jako mnohem víc komunitní, ne? Že to je možná i kvůli tomu. Hloupější takový. Hloupější ti přijde? No, ale ne, ale to je v úvozovkách hloupější. Prostě Aha. tady jsou ty lidi daleko víc driven. V Brně nejsou ty lidi driven, jsou víc uvolněný, jsou víc takový old school a jsou víc takový osobnější. Ale samozřejmě zase nejmladší a to, část. Že jsou hloupější? Ty jakože hloupější, já nemyslím celkově jako jejich inteligenci, ale jako sociálně, jsou trochu hloupější, protože neřeší ty mikro detaily, jako takhle, no to jo, no. který ty teďka no, jako by třeba řekl. To prostě třeba, já jako nechci to odlišovat, že Brno a Praha je jiná, ale je, jako tady je daleko větší konkurence a ty lidi jsou prostě sociálně daleko víc obezřetnější a takový, že i čekají, že bude nějaký podráz, takový prostě, víš, takový víc kompetitivní. No, Pádeš se o svoje místo hledně, Ano, no. ano, ano. Určitě a tam, aby ses dobře bral své místo, tak patří, aby se správně socializoval s těma lidma, od kterých chceš ano mít ano. buď peníze, nebo nějakou pozornost, nebo být kdokoliv s ním jako v jakémkoliv stahu to určitě no. Jo a souhlasím. ten return tady je někdy exponenciálně větší, protože v Brně těch lidí takových, co mají moc a mají možnosti a mají peníze, já nevím co, je daleko, daleko míň, že? V Brně je prostě daleko méně peněz obecně, to automaticky se ta hierarchie prostě tvoří tak jako daleko volněji hmm, a tak daleko hmm, víc hmm. chill a tak no. Jako to je prostě přirozená věc, asi no, tady to, ale hele, ještě máš někoho, kdo tě inspiruje, nebo jsi vyloženě, kdo vyloženě koukáš, víš, že ty tady tenhle člověk je zajímavý a ne, že bys chtěl být jako on, ale ať jakýkoli jakýkoliv režisér, nějaká tvorba, nebo i ty zmiňoval Travis Scott, je nějaký tvůj člověk, ze kterého se dělá videoklip. No, to jako by byly interpreti, se kterými jsem chtěl točit nebo mm. i jakoby chtěl, to stále platí, mm -hmm. ale no jako nemám teďka člověka, kdo jako by byl můj vloženě vzor, ale to je spíš tím, že nemám čas sledovat ostatní, mm. jo, že tehdy mě formovali různí lidi, se kterými jsem spolupracoval, ať už to byl Matěj Kretík, mm -hmm. který pro mě jeden čas byl čevzor vzor, nebo nobody, můj bratr který pro mě byl taky vzor, jo, jako všichni lidi, se kterými jsem dělal a byli jakoby vější než jsem já, tak nebo jako takhle byli jako biznesově dál no, vlastně. tak jsem je sledoval a učil jsem se od nich prostě, jsem to jako pozoroval a inspiroval jsem se, jak to dělat. Takže to pro mě byly vzory. Teďka samozřejmě taky mě ovlivňují lidi, se kterými dělám hmm. a dostávám se jako k prostě obrovským jako lídrům a zvířatům a prostě lidem, kteří fakt vedou jako korporáty a jsou v to fakt jako hustý lidi a taky mě jako něčím inspirují, hmm. ale že by to bylo jako vložená inspirace jako jeden člověk, že tohle je můj vzor, to to úplně. Ne. To jako na to bych ho musel víc jako vnímat celkově. Jo, jo. Ale máš vlastně možnost díky tomu, co děláš, se setkávat s lidmi, kteří tě inspirují a to mm. tě nebo kteří jsou inspirativní, yes. a to tě ovlivňuje, no, Takže mě to spíš tak ovlivňuje jako zaběhu vlastně. Jo. Že řešíme aktivně nějakou naši spolupráci třeba nebo že pro někoho děláme něco, nějakou službu, a já ho vnímám, jak on komunikuje, jak vystupuje, jak prostě se chová jak se vyjadřuje na určitý témata nebo tak a já jakoby to vnímám a jako učím se z toho to hmm. něco. Nepřebírám to jako jedna ku jedný, ale vnímám, co se děje, no prostě. A to si stejně myslím, že ať to nahradíš čímkoliv, jakože knížkou, videem, víš, nějakým inspirativním, hmm. tak to osobní setkání ti dá vždycky nejvíc. A úplně. To je jak kdyby najednou ten mozek absorboval mm. úplně všecko, mm. co jde. Tak ty asi taky, že ty máš na podcastu přesně třeba Radovana, který byl žil přede mnou, tak to taky jako inspirativní člověk, si myslím, je. V mnoha ohledech, jakože je, je. má jako rozhled a prostě. Toho, to, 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 to je právě vtipný, že když přijde někdo mladý, nějaký nějaký mladej nebo mladá holka, tak to víš, prostě máš otázky a normálně to projdeš a máš hotovo na rok, ale pak přijde Radovan a já prostě, já mám otázek jako tři prdele, ale vím, že, že že z něho dostanu třeba zlomek procenta. – Protože se tě rozpovídá sám o různých věcech. – Ale, ale on má nebo... prostě tolik v sobě toho, že to z něho nedostaneš nic, prostě jenom úplně malou část toho, co on v sobě, jaký jak už hmm. má ty zkušenosti, a on ti řekne názor na skoro cokoliv a je to něco, nad čím se ty můžeš zamyslet. Hmm. Víš, a to je, to je strašně jako zajímavý, kam se až jako můžeš dostat, víš, když v tom životě se neflákáš, problém je, že, nebo takhle, že v tom Česku, Česko je krásná zem všecko, ale, že mi takovýhle lidi dostávají furt hroznou bídu. Říkám, ty vole, ty ten člověk, my bychom měli ho podporovat, jakože, i on dostává hroznou bídu furt, víš, jakože od jako lidí, lidí jo? jo, on dostává hroznou tak. bídu. To záleží, že se tam nehraje potom větší role, nějaká závist lehká, že jo? No to určitě hraje roli, ale ty vole, jako my pokud se nepřeklopíme do něčeho takového, že, že si necháme spíš od těch lidí pomáhat, než je takhle demotivovat hmm. furt, tak si říkám, my furt budeme jako taková ta zem, ze které vlastně neporostou moc inspirativní lidi, víš? Protože tady bude cool hejtovat ostatní. Jo, a s tím se určitě setkáváš i ty, jo. No to jako, je to, že... jak jsme se bavili o těch komentářích, no. no. Jak reagují lidi jo, vlastně no. na cokoliv, co dostanou, že hnedka tam hledají něco, co je špatně, jako co to je, jako no že co vůbec, to je vůbec. Oni si vůbec neuvědomují, že ty to čteš, že oni ti, že je to těžký, oni ti jakoby hážou klacky, klacky pod nohy a i pro ten tvůj tým, je to obtížnější, hmm. protože jim to bere tu energii, hmm. to tak prostě je, to je realita. No, to, spíš ten tým hlavně, no. to je spíš ten to je ten problém přesně, po tom, že to demotivuje, ty to, to lidi kteří na tom pracují prostě. A strašně a to, to je demotivuje. A to jedno, víš co, jako, jak já jsem přečtu řeknout svět, bude říkat nějaký dement prostě jo, ale, kolikrát, ale přesně. víš, ale ten člověk, který do toho fakt dá jako tolik hodin práce mm -hmm. a pak nějaký jako obračný debil, který tě tam prostě napíše do komentářů, hej, nějaký úplně zbytečný, ale kdyby to oprávněný nebo něco, víš, a napíš tam prostě nějakou úplně výtku, která absolutně nemá váhu. Jo. Tak je to prostě nepříjemné na no, těm lidem. To jo, to, a toho výmám. člověka to srazí. jo, když řekl, jo, jasný, on se sebere a ona bude silnější, hmm. ale většinu lidí to spíš uzemní no. a pak jako nic moc z toho jo. No. Jako to jo. jsem pozoroval, že kolikrát se musím dávat s různýma lidmi z našeho týmu prostě pravidelný nějaký jako pravidelný pokec v podstatě, hmm. Jo jako HR takový v podstatě, že se jako s tím ano. člověkem prostě pobavíš o úplně normálních věcech, řekneš si prostě nějaký plány do budoucna, aby měl pocit, že je tam furt ten vítr v těch plachtách a že to ten jeden komentář jako nesebral někam pryč. Hmm. Ale no je to, je to, je to zajímavé. No. Ono to svičné, protože podle mě máš jenom jako dvě varianty, víš, v tom životě. Buď to fakt prostě jedeš a jsi jako pozitivní, anebo jsi v té druhé straně. A to je, že máš tu ten strach, tu anxiety, Ježíš Maria, a to já zase něco udělám po seru a jsi prakticky paralyzovaný a neuděláš hmm. vůbec hmm. nic. A nejhorší je, že tady tyhle negativní vlivy fakt na ty lidi strašně působí a prostě, když si vím, že v jaké fázi my teďka jsme, co v tom Česku jako vzniká, Jo, nebo umění, nebo filmy, nebo hmm. jako teďka sem tam, někdo vyleze a udělá něco dobrýho, ale víš co, historie byla zajímavější. Takže když už někdo vyleze s něčím dobrým a tvoří dlouhodobě třeba jako ty jako dobré věci, tak víš, že třeba tady tenhle člověk si musel projít nějakým peklem, protože jinak by to nezvládl jako <laughs> Jakože asi v nějaký rovině určitě no, jako ten background tam hraje nějakou roli no. On se tě něco, nebo chtěl bys něco říct obecně lidem, co si říkáš, ty vole, tohle by o tomhle by se mělo mluvit častěji, nebo cokoliv, co bys chtěl lidem vzkázat, nebo prostě vlastně obecně říct jakýkoliv téma, nebo možná i já nevím, radu hmm. svým vrstevníkům. Udělejte si kvérka na fakturách. Už je z toho jedla. Ne, hele, to si dělal srandu, ale je to tak. když kdo nemá kvérka na fakturách, tak vás nenávidím. No, já jsem si udělal, že udělám blacklist těch lidí. Protože mě z toho mrdá prostě, když musím platit faktury. V nějakém natáčení třeba 100 faktur prostě. A je tam třeba 20 lidí nemá kvérku, jak musí vypisovat. To je jedno, odbočil jsem. ale ne, hele, já vlastně jako nechci kritizovat lidi, jakože za něco, že něco dělá špatně jsou tady věci, se kterými nesouhlasím, jako je třeba tady to jako vyjadřování se jako neempatických věcem, které třeba můžou někoho jako bezdůvodně ranit, to si myslím, že je úplně zbytečný, ale nejsem, jako nejsem od toho, nebo ani to nechci dělat, abych tady vychovával jako tu generaci, prostě nebudu to dělat, jako prostě těm lidem se to vždycky vrátí, s těma lidem nebude chtít někdo nic mít společného, že budou toxický, prostě vychová Jasně. život. Škodí jo, stejně sami, jako jo. všechny vychová život, a prostě to, že jsou dementi, tak se jim to vrátí samo a nemusí nikdo nic říkat. Hmm. Ať jsou dementi, právě tím líp. Ať jsou dementi a hezky se hezky se jako vykrystalizuje to, to čistý, jo, že ty dementi budou pryč a ty dobrý lidi tady zůstanou a budou hezky vidět a ty se s nimi můžeš spolupracovat a víš, že jsou čistí sami od sebe, hmm. že si tam došli k tomu. A nebudou to jenom ty, kteří jsou to pořád dementi, ale naučili se komunikovat třeba, nebo naučili se to hrát, že nejsou dementi, ale stejně v, někdy v koutku jako hlavě si říkají jako na no, víš co. Jo, to, že... ty no, já, takže nechci jako vychovávat nikoho no a nevím tak už, co mi vadí. Já vlastně jsem jako hrozně spokojený a když nejsem s něčím spokojený, jak se řídím, tak byl spokojený, takže jako víš, že prostě se neposeru, no tak prostě, <laughs> když se mi něco nelíbí, tak si to udělám tak, aby se mi to líbilo no. Hmm. Prostě se k těm věcem stavím nějak a Jasně, vezmeš nevím. odpovědnost a no. že jako, když, když mě to série, tak to změním, že jo. No, to Nebudu právě, Jsou no. samozřejmě stane, věci, které nemůžeš jen tak změnit, jako je, ať už je to uh, situace v Evropě, nebo je to, jsou to energie prostě a jsou to nějaké, mm. nějaké příjemnosti, nepříjemnosti, které právě vyvolávají ten tlak v těch lidi, lidech, no. tak stejně jako Jasně, ale je to jenom můžeš podnět. to vždycky udělat, jak chceš ty. Jo, je to úplně, to je na tobě, jak se s tím mm. srovnáš, víš to, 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 to prostě statní... jsou to překážky, no. Tak... Jasně, přesně tak. Překážky je na tobě, co s nimi uděláš. Pr právě. On to děkuje moc za tvůj čas. Hle, ti daří ve všem, díky, co napodobně. uděláš. Budem tě všichni sledovat a fandit. A podobně. Díky, díky. díky tobě a díky i divákům, že nás poslouchali. Jo, děkujeme. Yes.